Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Klasicky vás zdraví Úderná dvojka Velko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska naší čtyřčlennou obranu rozšířili dva fanoušci Liverpoolu, Martin a Braňo. Ahoj. Čus. Čau tě. Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat dneska, kromě smlouvy Salaha. Ale tak okrem zmluvy pre Mo Salaha sa pozrieme na tabulku Premier League, porovnáme si problémy s Manchesterom City, trošku sa pozrieme na tú možnú rivalitu s Manchesterom City, na ten káder Liverpoolu, určite nejaký Jurgen Klopp, áno, Liga majstrov, vieme čo nás čaká, vieme čo nás čaká FA Cup, pozrieme sa na Luisa Diaza, Konatého, možno nejakú situáciu v obrane, čo sme riešili naposledy. Ako si už povedal ty, zmluva pre Salaha, možno nejaká ofenzíva, Thiago, jeho zlepšená forma a uvidíme, kde všade sa ešte dostaneme. Takže začal by som tabulkou Premier League, vieme, že dneska nás čaká zápas Manchester United versus Liverpool, áno, veľké derby, piatý tým s druhým. Liverpool aktuálne 31 zápasov, 73 bodov, City prvé 31 zápasov o 1 bod viacej. No a potom tá situácia tam už je veľmi taká, povedal by som asi rozuzlená, minimálne na treťom mieste. Pre Liverpool už tretie miesto nehrá rolu, bude to prvé alebo druhé miesto, takže zvyšok nemusíme nejako rozoberať. Takže, Braňo, začnem tebou, viem, že sezóna ešte nie je na konci, ako som už povedal, prvé alebo druhé miesto, teda titul alebo netitul. Ako takhle hodnotíš účinkovanie Liverpoolu v Premier League? Sú naplnené tvoje očakávania, respektíve aké si ich možno aj mal? Určite zažívame znova skvelú sezónu. Sme v hre o titul do poslednej fázy ligy. Čiže určite hodnotím túto sezónu doteraz na výbornú. Bojujeme teda, ako som už povedal, s Manchesterom City o ten titul. Hráme vynikajúci futbal. Dostali sme sa v všetkých štyroch súťažiach v podstate skoro až na koniec. Uvidíme, ako to dopadne, to semifinále s Villarrealom, takže nie o čom, výborná sezóna. A možno aké boli tvoje také očakávania, ak sa bavíme teda iba o Premier League, že ste teraz druhý, bojujete o titul, toto bol aj nejaký predsezónny cieľ? Určite, však aj u vás, keď som tuším bol v lete, alebo sme s Marťasom boli u vás v lete pred sezónou v podcaste, tak nikto nám neveril, všetci nás dávali na 3., 4., 5. miesto, kdežto myslím, že my dvaja sme tvrdili, že máme výborné mužstvo, výborne poskladané, ktoré v tejto sezóne dosiahne ten najvyšší level proste výkonnosti. A to aj tak je, hej, že proste hráme skvelý futbal, máme vynikajúci káder, takže ja som to predpovedal, že táto sezóna bude pre Liverpool výborná. Možno sa opýtam, minulú sezónu hlavne rezonovalo teda to zranenie Van Dijka. V čom je možno táto sezóna iná ako tá minulá? Tam ste skončili vlastne tretí, druhý bol United, prvé bolo opäť City. Tak to si sám odpovedal. Asi tá sezóna minulá bola poznamenaná brutálnymi zraneniami Van Dijka, Gomeza, potom Matipa, čiže vlastne nám chýbala v podstate 3/4 sezóny, traja stopery nám chýbali a to bolo na tej hre vidno. Hej. Mm. Takže to je vlastne odpoveď na tvoju otázku, že v čom bola tá sezóna minulá iná. Iba v tom, že sme mali zranených kľúčových hráčov v obrane a tým pádom sme nemohli naplno ukázať svoj potenciál. Mm-hmm. Marťas, čo ty a táto sezóna Liverpoolu v Premier League, teda sa tým čakám, že sa ešte dostaneme, spokojnosť, nespokojnosť a možno aj tá otázka, že v čom je táto sezóna teda iná ako tá minulá? Ale ja sa tady určite přidám k Braňovi, i celkově sú strašne spokojený s touto sezónou, ale když teda sa podíváme za tým trénerem na tú ligu, tak určitě spokojenost je a přesně to Braňo tady říkal, taky jsem si na to vzpomněl, jak jsme tady byli vlastně před sezónou, že nám nikdo moc nevěřil, my jsme tomu věřili, protože ten tým prostě, viděli jsme tam tu sílu a já si myslím, že hodně vlastně ten minulý rok to zkreslilo vlastně v očích všech prostě fanoušků a diváků všech, jako celého toho obecenstva, toho fotbalu, to, že nás odepisovali, ale opravdu tam hrála strašně velkou roli ty zranění. A já jsem prostě slyšel i komentáře, že nám už nefunguje ten útok, že už je to prostě, že už nemáme nic nového, že Jurgen Ford jede prostě to samý dokola, že už je to bez nápadu, že jsou nás všichni připraveni. Ale já si myslím, že se to trošku prostě podceňovalo. Ze začátku ne, ze začátku všichni, jo, Liverpool prostě je na tom fakt špatně, tolik prostě obránců, zraněných Virgil, ale pak postupem času prostě už se na to ani nehleděla, na to prostě nevymlouvají na ty zranění, stejně tam nic vepředu nevymyslí. Já si myslím, že to mělo fakt velký vliv. Mělo to vliv nejenom samozřejmě na tu obranu,
a měl to vliv i na tu zálohu a konečný vliv vlastně i na tu naši hru dopředu. Takže jakmile se tady tohle eliminovalo, a nejenom, že prostě ty zranění nemáme, a třeba u těch lidí, u kterých jsme to nečekali, jako třeba Virgil, tak je nemáme i u těch lidí, u kterých jsme to čekali, kde jsme taky samozřejmě mi říkali, tehdy jsme řešili vlastně tu stoperskou dvojici a čtveřici vlastně s náhradníkama, že toho Matipa třeba konkrétně bychom ani nepotřebovali, protože je furt zraněný, tak on prostě drží. A kolikrát má prostě o dost lepší výkony i než Virgil, jo? Má prostě formu, takže i tohle tomu samozřejmě pomohlo. Takže tady je vlastně velký rozdíl v tom, že máme, můžeme tomu říct, štěstí, že se nám drží to zdraví a hlavně v té obraně. A je dobrý si říct, že ta obrana opravdu měla vliv vlastně i na všechno, i na to ostatní, tak v tom vidím ten velký rozdíl. Mm-hmm. Luky, čo ty a Liverpool, druhé místo, prvé očekávané, neočekávané? Já souhlasím s tím, co říkali prakticky kluci. Před sezónou si myslím, že jsem Liverpool asi určitě bych je nedával na první místo. Právě z toho důvodu té minulé sezóny a očekával jsem, že právě ty zranění tam budou i letos, minimálně Matip, že nebude tak pravidelný hráč toho základu, takže tam se toho dost změnilo, plus v lednu přišel Diaz, to je za mě další důležitý prvek do té hry Liverpoolu, kde můžou teďka víc točit a zvlášť teďka v závěru sezóny se jim to prostě hodí, že ty hráči nejsou tolik utavený. Takže myslím si, že Liverpool je v letošní sezóně nad očekáváním. Velmi nad očekáváním? Zatím. Či... Mm-hmm. Prosím? Či velmi nad očekáváním? Velmi ne, ale je nad očekáváním. Já bych ještě k tomu dodal vlastně AFCON, který my jsme tady vlastně minule taky dost řešili, jak dlouho to bude a teda a ten jsme prostě prošli v suchým triku. Jo? Vyšlo nám to docela hezky, bylo to tři zápasy, poradili jsme si. Takže i to hodně jako kdyby mohlo překvapit a vůči těm předpokladům, že jsme to vlastně zvládli, nebyl to takový zásah. Nebyl to zásah, jo, jo. My jsme právě rátali, že Salah už bude možno odcházet s Manem někdy na Boxing Day, nakonec odcházali někdy až v januári, boli tam sice najdlhší dobu, ako sa len dalo, ale prakticky fakt to boli iba, myslím, 3 zápasy v Premier League, alebo 2 dokonca, plus nějaký FL Cup. Čiže aj napriek tomu, že vlastne Mané a Salah tam boli najdlhší možný čas, pretože boli až vo finále, tak prakticky to nemalo až taký zásadný vplyv. Takže to bolo tiež... Jo. A to si myslím, že rozhodlo, pretože ešte v prosinci ja mám pocit, že niekdy v prosinci som říkal, že nebýt AFCONu, tak Liverpool pasú ako na titul, ale že skrz ten AFCON je to za mňa jednoznačne City. Ale práve som čekal, že tých zápasů bude mnohem víc a zároveň v tých zápasech stratí, ale byli prakticky jako 100% i bez Maného s Salahem, takže to zvládlo ako Liverpool famózne. No. Mm-hmm. Ak sa pozrieme na program Liverpoolu, teda v Premier League, tak ako som už povedal, dneska tu máme zápas United, potom cez víkend Everton, máme tu Newcastle, ktorý ide celkom dobre, povedal by som v posledných týždňoch, aké tam mal nejaké prehry, ale dneska opäť zvíťazil, pardon, včera. Tottenham ešte, je tam Aston Villa zo Stevie, je tam Southampton, je tam Wolves. Celkom by som povedal náročný program, keď si môžeme pozrieť na program City, tak ten má Brighton, Watford, Leeds, Newcastle, West Ham, Aston Villa. To určite proste ten program hrá v prospech City. Luky, ostanem pri tebe. Koho favorizuješ ty? Bude to Liverpool alebo je to City? Kokos. Jako program je jednoznačně na straně Manchester City. Právě, no. Hele, asi pokud se bavíme čistě o ligové soutěži, tak City. Mhm. Mhm. Pokud se bavíme čistě o lize, tak asi City, ale je to za mě hodně vyrovnaný. No. Tam za mě rozhodne zápas s Tottenhamem. Myslím si, že ten bude klíčový, jestli Liverpool zvládne zápas s Tottenhamem, protože já si nemyslím, že City ztratí víckrát než jednou. To jsem právě chtěl povedat, že kolikrát bude muset Liverpool vyhrát v lize do konce sezóny. Všechno, pokud chce vyhrát ligu. A dost by mě překvapilo, kdyby to bylo jinak. No. Že podle mě musí vyhrát všechny zápasy, protože nevěřím tomu, že City ztratí víckrát než jednou, protože ten lost mají relativně fakt jednoduchý. A pro Liverpool bude klíčový hlavně ten zápas. Jako já osobně neočekávám, že by měli prostě klopítnout z United. Bylo by to sice příjemný, ale očekávám, že jako United přejedou, protože herně jsou úplně jinde. Ale proti tomu Tottenhamu to bude trošku podle mě něco možná jiného. A jestli si pamatujeme ten zápas první v lize,
tak tam vlastně Tottenham, myslím, že to skončilo 2-2, ale Tottenham jako přehrál Liverpool. Takže, a to bylo už pod Kontem. Mm-hmm. Takže tam to bude otázka a Conte umí tyhle zápasy, takže to si myslím, že by mohlo klidně rozhodnout o titulu. No. Jakože samozřejmě nejradši bych byl, kdyby během dneška, zítřka, nebo prostě jak se bude hrát United z United, tak kdyby si to useklo už tam, ale nevidím to reálně. Mm-hmm. A nevsadil bych se na to. No. Brago, ty keď si porovnáš ty programy toho Liverpoolu a Manchester City, tak favorizuješ vás alebo Manchester City? To má lepšiu východiskovú situáciu. Tak ja som po tom zápase s Manchesterom City, kde sme remizovali, som povedal, že vlastne týmto sme odovzdali do rúk karty Citizens, pretože majú to teraz vo vlastných rukách. Keď to vyhrajú všetko, tak my môžeme robiť, čo chceme a ten titul nebude náš. Čiže z tohto pohľadu je to v rukách City, ale ja by som ten program nebral nejak vážne. Ja si myslím proste, že obidva týmy majú na to, aby porazili úplne všetkých. Sú podľa mňa o level inde ako celá liga pod nimi. Čiže toho by som sa nebal. Ja si skôr myslím, že možno, že rozhodne ten mimo Premier Leagueový kalendár. Veď sme videli v sobotu, aký vplyv malo na City ten dvojzápas Atletico Madrid. Boli totálne vyšťavení podľa mňa, boli takí rozkopaní po tom zápase, čo sa aj nedivím. A City má teraz semifinále Real Madrid, čo si tiež nemyslím, že bude pre nich ľahký zápas. Čiže myslím, že dosť veľký vplyv bude mať hlavne ten mimo Premier Leagueový kalendár, kde čakajú fakt ešte aj Liverpool, možno trošku ľahší super, ale City čaká ťažký Real Madrid, ktorý ich podľa mňa hodne preverí aj fyzicky, aj možno aj psychicky. Čiže to môže mať veľký vplyv a ako hovorím, ten kalendár nedávam tomu vplyv, že či my hráme s Tottenhamom, Evertonom, United. Videli sme, že City stratilo body z Crystal Palace, hej? Čiže proste to je proste o nejakom mentálnom rozpoložení v ten daný deň, že každý môže stratiť s každým, každý môže vyhrať s každým, ale ja verím, že City nejaké tie body stratí a my ten titul vyhráme. Mm. Koľko myslíš, že víťazstvo budete potrebovať? Myslíš, že City stratí viac ako jedenkrát? Ja si myslím, že my keď chceme vyhrať, tak potvrdzujem to, čo povedal Luky, my to musíme vyhrať všetko. Mm. Mm. To s tým súhlasím samozrejme ja, pretože keď sa pozrieme na City, oni majú 5 remíz a 3 prehry za celú sezónu a nejako veriť alebo dúfať, že stratia dvakrát v tomto programe. Bude akože dosť také, povedal by som skoro až nemožné, keď tak sa to samozrejme môže. Marťas, čo ty? A nejaké objektívne šance Liverpoolu na titul u teba, podľa teba? Kto je favorit? Ale jako nikdy nemůžeš v žádném případě, když jdeš proti City, takhle natěsno říct, že jsme favorit. Nicméně já to úplně černě nevidím. Já si myslím, že City ztratí. Samozřejmě ten kalendář, když se na něj takhle podíváš papírově, tak máme těžší, co se týče papírově. Ale zase je dobrý si říct, že City ztratilo vždycky se slabšíma týmama. Myslím, že tam bylo Crystal Palace, Southampton, ještě nikdo tam měl slabší. Nedaří se jim moc prostě do zavřených obran. Jo. Šlo to vidět i proti tomu Atletiku, že se jim to nedařilo, i když Atletico je fakt jako extrém, ale my jsme třeba je ve skupině měli a celkem bez problémů jsme je přejeli. Otázkou je, jestli se prostě víc nenahecovali, když to bylo čtvrtfinále. To je taky jako samozřejmě možný. Takže jako já bych to úplně tak jistě to City, že nestratí, neviděl, samozřejmě můžou to prostě přijet, můžeme to i vyhrát všechno my a bude to fakt rozdíl ten bod, to nikdo neví. Nicméně i to City, i když je to fakt jako objektivně super tým, jo, super namazaný stroj, tak to není takovej válec, podle mě, jak třeba byl minulý rok. Nepřijdu mi tak přesvědčit, vím, že tam měli i nějaký vítězství, že jsem viděl proti Evertonu, myslím, vyhráli 1-0, byl to prostě takový těsný, ještě tam prostě možná ten gol ani nemusel platit. Jo, že nejsou úplně proti těm slabším týmům tak přesvědčiví, jak byli, když sypali vždycky každému 4-5-0. Takže je to podle mě hodně otevřený, proto jsem i na tom streamu vlastně říkal, že samozřejmě, chtěl bych vyhrát, ale ten zápas, ty karty na začátku byly tak rozdaný, že jsme se báli, byli jsme ten horší tým v tom zápase, tak jsem byl fakt za tu remízu rád. A úplně bych to, jako nevidím to úplně bez šance, rozhodně ne. Mm-hmm. Luky, možno kdyby si to nemal před sebou ten program, tu Ligu majstrov, ten FA Cup, který tam má Liverpool, tak na základě nějaké možno formy, koho by si víc favorizoval? Tak hele, já kdybych si měl vybrat, tak si vyberu jako spíš Liverpool. Prostě mně se líbí hra Liverpoolu víc, baví mě, radši se podívám prostě na zápas Liverpoolu než City. Ale já v těch dlouhodobých soutěžích prostě věřím tomu Pepkovi, no, že
on prostě ty závěry sezony má vždycky hrozně silný. A ne, že by Klopp byl špatný trenér, nebo by neměl silný závěry sezony, ale já jsem si fakt myslel, že nebo takhle, co jsem si myslel, že jestli Liverpool má vyhrát titul, tak v tom vzájemném zápase. Že kdyby vyhráli ten vzájemný zápas, byli by o dva body první, tak v ten moment bych byl na straně spíš Liverpoolu, protože si myslím, že tohle byla jejich šance ten titul vyhrát. Samozřejmě, ale může se to stát, Premier League je fakt nevyspytatelná a můžou klidně si ty ztratit třikrát, jo, ale není ta šance za mě moc velká a já spíš favorizuju je. Ale kdybych si měl vybrat, na koho půjdu zápase podívat, tak půjdu spíš na Liverpool. Ako som už povedal, dneska čaká zápas fanúšikov Liverpoolu. Dneska proste hrá Liverpool z United, aby som sa vykoktal. Veľmi zaujímavý zápas, povedzme si úprimne, však my fandíme dva United v Liverpoolu, tak trošku sa môžeme pri tom zastaviť. Marťas, ako to vidíš ty dneska? No, musíme vás prejať totálne. Ja doufám, príde mi... A přišlo mi to vlastně možná i trochu v té lize mistrů proti té Benfice, myslím druhý poločas, a přišlo mi to teďka i proti City v obou zápasech, v tom druhém FA Cupu, kdy jsme vlastně vyhráli, tak v tom druhém poločase, že trošku ti naši hráči jsou občas prostě nervózní. A já doufám, že celkově to derby a vlastně to, že musíme vyhrát, že nás to nepoloží a že nebudeme dělat nějaký prostě chyby v obraně, chyby vzadu, nebo Alisson taky kolikrát dokáže vykouzit nějakou chybu. A pokud by nás podle mě United jako mělo porazit, tak to bude na základě nějaké takovéhle chyby. Ale jako když vidím prostě vaši obranu a vašeho pana s velkou hlavou vzadu, tak prostě vám musíme minimálně 3 fíky dát. Bez toho nebudu rozhodně spokojený. Jo, takže já tady očekávám, ale aniž bych to myslel jako nějak špatně, ale když se fakt podíváme na tu formu vaši, naši, očekávám prostě jasnou výhru. Když to bude těsná výhra, tak budu rád, ale ne tak moc, jako jak bych byl třeba v jiný roky. Ale samozřejmě, jo, je to prostě derby, může stát cokoliv. A já si myslím, že pokud bychom měli ztratit body, tak to bude na základě toho nějaký nervozity nebo prostě nějakých vlastních chyb. Chcem sa možno, tak vždycky sa pýtam aj na názor na tú konkurenciu, a keď máme tu teda ten United dneska, tak čo ty a vlastne tá sezóna United, ako to vnímaš? Pretože pred sezónou tam bol proste Ronaldo, Varane, Sancho, celkom dobrá minulá sezóna, že ako to hodnotíš ty ako fanúšik Liverpoolu ten dnešný United? Možno čoho sa najviac obávaš dneska? Hele, já musím uznat to, že opravdu v tom létě, když jsem to viděl na papíře, jak jste posilovali, a protože mám i kromě vás jiný kamarády, který prostě mě sdílí každý nákup United a směju se zase prostě, co jste posílili a neposílili, tak jako šel z vás strach, ale myslím si, já to tady nechci úplně rozvádět, jo, ale já si myslím, že já to radši nebudu tady zabíhat, protože vím, jaký na to máte názor, na toho Ronalda, ale myslím si, já si osobně trošku myslím, a můžeme to třeba rozebrat na tom streamu, bude to zajímavý, třeba ten můj názor, jestli s ním budete nebo nebudete souhlasit. Já si myslím, že ten Ronaldo trošku škodí. Samozřejmě, je to blbost, když to takhle řeknu, když teďka myslím dával hat-trick, jo. Ale celkově tomu výkonu nebo tomu, jak jste vyhráli předtím, tak mně přijde teďka ta vaše hra horší. Říkám, ten začátek, nebo na začátku sezóny z vás šel strach, ale po prvních pár prostě zápasech jsem viděl, že to nejde dohromady. Podle mě strašně dlouho jste trvali, než prostě co uděláte s tím trenérem, jestli ten Ole odejde, nebo neodejde, nebo kdy odejde. To si myslím, že ale strašně brzdilo. A celkově vlastně přijde mi, já teda toho Rangnicka úplně nejsem nějaký odborník na tohle, ale takhle, co jsem se o něm dočetl, tak jeho styl nebo jeho práce s týmem je podle mě hodně rozdílná než Oleho, kde Ole nechává to spíš na ty hráče, aby si prostě hráli ten svůj fotbal a aby všechno bylo prostě fajn. Myslím, že tam pod tím Rangnickem musí ho trošku šlapat. A jako já se těm hráčům, vy jste to někde, tuším, říkal, že jsou líní, nebo že jsou prostě takový a že se pak prostě s tím Ronaldem jako dohadu, že Ronaldo je prostě jako dříč jak hovado. Ale jako já se těm hráčům ani nedivím, když prostě takhle dva roky nebo jak dlouho tam byl hrají, jo, a teď najednou prostě všechno jinak, ještě tam mají toho Ronalda, který po nich musí taky šlapat. Já si myslím, že ani prostě v té kabině to tam není úplně ideální z tohohle důvodu. A samozřejmě, Ronaldo za to nemůže, měl by každý hrát jako Ronaldo, nebo trénovat, dávat tomu všechno. Ale prostě říkám, že si myslím, že ten tým na to není prostě váš stavěný. Takže
Teď z vás strach nemám. Myslím si, že budete rádi za Evropskou ligu, že ligu mistrů nedáte, to si myslím. Vidím tam spíš ten Tottenham, že bude nad vama. A měli byste podle mě něco udělat s tou obranou, protože tam mě přijde kolikrát komická, jako fakt. Bavím se nad sestříhama Maguirea a jeho prostě šílenosti, co tam vymýšlí. I naposledy jsem se vás ptal, jestli je to jako real, nebo jestli to jsou nějaký, jako někdo to upravil, protože to kolikrát vypadá fakt jako dost srandovně, takže asi tak, no. Takže strach z nás nejde. Braňo, ako to vidíš ty dneska, Liverpool, Manchester United? Je to derby, budem brať aj tesný výsledok 1-0, úplne v pohode. Hlavne, aby sme vyhrali. Akože podľa formy Liverpoola a súčasného rozpoloženia United, mala by to byť, tak ako hovorí Marťas, jasná výhra. Ale hovorím, to je Premier League, je to derby, takže beriem aj chudobné víťazstvo 1-0. A čo sa týka toho United tejto sezóny, tak takisto súhlasím s Marťasom, že Ronaldo nebol dobrý krok. Ja som to už kritizoval, keď vlastne prichádzal. Je to nepochybne skvelý hráč, ale Solskjaer si podľa mňa budoval už to mužstvo. Nastavoval určite mechanizmy v tej hre. Bruno Fernandes bol v tom jeho systéme vynikajúci. Aj niektorí iní hráči rástli, či už Greenwood a iní proste. A potom tam pichli nezmyselne Ronalda, ktorý okrem iného, že stál nejaké peniaze, berá aj vysoký plat a proste podľa mňa sa Solskjaerovi ten jeho taktický zámer a možno aj tá kabína, ktorá bola nastavená nejako, úplne rozpadla. A to bolo, podľa mňa to je na hre United strašne vidieť, že tam chýba ten kolektívny duch, ten taký, poviem to také klíše brutálne, že také ťahanie za jeden povraz. Samozrejme Ronaldo dáva krásne góly, dáva veľa gólov, lebo je to geniálny hráč proste, ale ten tým z toho neprofituje tak, ako by mal. Hej. Čiže ja si myslím, že to skôr United uškodilo a boli tam aj ďalšie manažerské zlé rozhodnutia zo strany United, aj ten Rangnick, ktorý prišiel. To je manažer, ktorý, keď to preženiem, v živote nič netrénoval, okrem nejakých provinčných nemeckých klubov a rakúskych, tuším, takže a možno v Rusku bol nejaký poradca. A teraz prišiel do United zachraňovať v podstate sezónu, to nefunguje takto. Čiže z tohto pohľadu ja hodnotím tak, že United má veľa peňazí na prestupy, strašne investuje do hráčov, ale vôbec to nevidí na tom výkone a hlavne na tom budovaní mužstva. Vy už budujete mužstvo 6 rokov, vražíte do toho strašné veľké prachy a absolútne to nikde nevidno. Vy ste sa vôbec neposunuli za tých 6 rokov. Sú to 9 rokov, je waste money proste, hej, to sú za vyhodené peniaze, čo samozrejme vy ich vygenerujete, že znova vy ich máte, čiže vy znova môžete to mužstvo budovať, ale keby takto sa správalo nejaké iné Premier League mužstvo, tak sa z toho nespamätá 20 rokov, lebo to sú proste strašné peniaze, ktoré ste vyhodili a v podstate nič z toho nie je. A možno s ohľadom na dnešný zápas niečoho, čo sa možno obáva zo strany United, bude to ten Ronaldo? Či myslíte, že obrana sa s ním v poriade vysporiada? Ronaldo, hovorím, je geniálny hráč, môže vymyslieť niečo. Ja sa bojím toho, že ako hovoril Marťas, že môžeme spraviť nejakú chybu z nedostatku koncentrácie, dáte gola a zavriete to a môže byť problém. Hej. Akože jediné toho sa bojím, lebo keď ten zápas bude mať normálny priebeh, tak toho sa nebojím. Máme, aj keby náhodou v základnej zostave dvom, trom hráčom zápas nevyšiel, máme takú lavičku, že tam pošleme ďalších troch hráčov, ktorí to dokážu rozhodnúť. Čiže z tohto pohľadu sa nebojím. Bojím sa, aby to nebol taký tzv. Ten blbý zápas, kde na teba spadne všetko a proste tie 3 body neurveme. Takže jedine toho sa bojím. Ináč, keď mám porovnať kvality a momentálne rozpoloženie obidvoch tímov, tak tam fakt asi nie je o čom. Ale to je Premier League, takže to nemusí platiť v tomto zápase. Luky, ty z pohľadu fanúšika United, ako vidíš dnešný zápas? Tak favorizujú určite Liverpool, to je jasný. Tam ako není o čem. Ať už s přihlídnutím k aktuální formě nebo s přihlídnutím k aktuální kvalitě kádru, tak ty kluby jsou na úplně jiný úrovni. Tam to nejde moc srovnávat, ale prostě je to furt jenom jeden zápas, jo? Takže úplně v klidu se může stát a ten Roncek prostě je cejtit. Takže ono se úplně v klidu může stát, že Roncek se tam jednou trefí. To, co říkal Braňo, tak s tím jako asi se stotožním nejvíc, že prostě když to bude nějaký normální průběh toho zápasu, tak prostě Liverpool vyhraje v momentě, kdy tam Ronskovi něco ustřelí, nebo pochybuji, že někdo jiný jako by dal góla, jakože
může se stát, ale nevím kdo, když Greenwood hrát nemůže a kromě Ronska Greenwooda tam prostě nikdo jiný gol nedává. Takže jakoby uvidíme, ale myslím si, že jediná šance United je fakt tak, že Ronskovi to tam padne buď z rohu, nebo nějakým způsobem to tam vypálí z dálky a tak dál. A potom to prostě zavřít, no. A doufat, že Maguire se zraní na rozsičce. Dobré. Velmi dobrá analýza. Ostaneme ale trošku v Manchesteru, ale pozrieme sa trošku na Manchester City. Od sezóny 18-19 bojí Liverpool o titul s Manchesterom City. Výnimkou bola teda minulá sezóna, o ktorej sme sa už trošku bavili, keď sa zranil ten Van Dijk. Už vlastne aj v médiách sa rozpráva o nejakej, dá sa povedať, že rivalite medzi Liverpoolom a Manchesterom City. Samozrejme, keď to nie je tak vyostrené, no skutočne ide vlastne o súboj dvoch najlepších tímov za mňa na svete. Marťas, aké je to mať tak skvelé mužstvo, ale na druhú stranu, čo týka tých vyhraných trofejí, tých titulov, nie ste v Anglicku až tak dominantní, podotýkam až tak dominantní ako Manchester City. Ja si dovolím povedať, že Liverpool je asi, že taký tým, ako mal Liverpool, by v minulosti mal kľudne sériu možno aj troch alebo štyroch titulov v Premier League. Že ako to ty vnímaš, že jednoducho ste vynikajúci, aktuálne ste možno ešte lepší ako to City, ale jednoducho tomu City to tam padá viacej. Ale ja si myslím, že to řekl naprosto správne, celkově. Jak to vnímam? No vnímam to presne takhle. Ale samozrejme, môžu tady říkať viety typu každý teda pak ale vítězství toho znamená víc a prostě jsme v nevýhodě, máme méně peněz, takže u nás je to prostě cennější, než prostě když vyhraje si ty dva tituly během tří let. Ale ono se pak na to nikdo neptá, že jo. V historii prostě vidíš, kolik těch pohárů nebo kolik těch výher té ligy prostě každý tým ten má. A je pravda, že s takovým týmem, jako máme my, by to určitě, já neříkám, že to je špatný, ale když se koukáš konkrétně na tu ligu, tak je to vlastně jedno vítězství za ty poslední 3-4 roky. 4 roky je to třikrát pro City a raz pro Liverpool. Jo, ale musíme se opravdu podívat na to City, kde nejenom, že jsou ty peníze, které, jak jsme se tady bavili, jsou i v tom United, ale i to vedení celkově mají prostě dobrý. Tam nedá se nic jiného říct, než jen slova chvály k City. A vůbec to, že se nám podařilo vyhrát tu ligu a ještě s takovým náskokem tehdy, nebo to byl opravdu jako dominantní výkon celoligové ta sezóna, protože to byla 19-20, 19, nebo 20, ano, 19-20, 99 bodů. Jo. Tak prostě skvělý výsledek, pro nás fanoušky samozřejmě neskutečný, ještě o to víc, že to bylo po tolika letech a celkově, ale my jsme teďka ten tým, který zařizuje to, aby prostě z Premier League nebyla farmářská liga. Proto to City je opravdu někde jinde. A na druhou stranu je to prostě super. Je to super. Jsou ty pak tady tyhle ty zápasy, je to napínavý. My s nimi fakt držíme krok. Není to, že by nás poráželi, když nepočítám minulou sezonu, kdy jsme byli rádi za to třetí místo. Tak to je vždycky obod, je to prostě těsný. Takže na druhou stranu je to prostě... jsou to krásné starosti prostě se tahat ze City o titul, jo. Můžeme se tady zazpomínat prostě o 7 let, 8 let zpátky, kde jsme byli rádi prostě za Evropskou ligu nebo Ligu mistrů, vůbec to byl pro nás sen, takže jsou to prostě krásné starosti, ale je pravda, že možná tam je ta smůla v úvozovkách, že kdyby to City nebylo takový, jaký je, tak my teďka máme prostě 3 tituly úplně v pohodě a nikdo neřekne půl slova, protože tým je super, je super sestavený. A asi tak, no. Braňo, ako to vnímaš ty, tu poviem to takú, že rivalitu s Manchesterom City a to, že jednoducho dá sa povedať, že v tých posledných 4 rokoch, ak to mám tak povedať, že sú stále s výnimkou tej jednej sezóny tesne pred vami, že fakt máte najlepšie mužstvo, alebo jedno z najlepších mužstiev, ak sa bavíme o nejakých možno 5 rokoch, možno v histórii Premier League pre niekoho, možno to top 3 mužstvo v histórii Premier League, ale predsa len tie tituly v Premier League tam nepadajú až tak, ako by ste si možno zaslúžili. No ja presne súhlasím s tým, čo ste povedali, že je to tým Pepom Guardiolom a tým Manchesterom City. Keby nebol Pep v Premier League, tak podľa mňa už máme momentálne podľa mňa o titul alebo o dva na konte viac. Ale to je taká
kliatba, keď to tak preženiem, Jurgena Kloppa, pretože ten si začal budovať Dortmund, je skvelý, skvelý tím. A potom prišiel Pep Guardiola do Bayernu, takže namiesto 4 titulov možno, čo by mohol mať v nemeckej Bundeslige, tak mal tuším iba jeden. A to isté sa deje, vlastne Premier League prišiel Klopp, o rok po ňom prišiel do Premier League Pep Guardiola a zrazu mal Liverpool vlastne za to obdobie Kloppove jeden titul a tuším dve druhé miesta, jedno tretie zatiaľ. Čiže áno, je to proste je to sila, spojenie tak geniálneho manažera ako je Pep Guardiola a tak finančne silného klubu ako Manchester City je proste veľmi ťažko poraziteľné. Ich môžeš poraziť iba keď máš fakt v podstate dokonalú sezónu. Raz sme mali aj dokonalú sezónu, aj tak sme boli bod za nimi. Takže fakt hovorím, je to dosť ťažké. Ale v tejto sezóne si na nich trošku verím, pretože podľa mňa oproti iným sezónám im chýba strelec. V tejto sezóne. To aj vidno, že sa dosť trápia. Keď potrebujú dať góla v zápasoch, ktoré sú 50-50 alebo vyrovnané, tak sa veľmi, veľmi trápia a nemajú tam toho typického zakončovateľa, ako mali predtým Aguera, ktorý to zobral na seba a ten gól dal, keď potrebovali. Teraz proste to tam nevidím a preto si myslím, že aj môžu stratiť body, pretože nedokážu niekedy možno ten zápas dotiahnuť do víťazného konca, že im budú chýbať góly. A možno v tom horizonte teda dlhodobom, že čo vám chýba na Manchester City, je to Pep Guardiola, sú to možno tie financie, ktoré jednoducho sú na strane Manchesteru City, alebo čo vám v tom dlhodobom horizonte teda podľa teba chýba na ten Liverpool? Ja si myslím, že sú to tie financie, pretože tam, keď porovnáš ten net spend, čo majú oni a čo máme my, je proste neporovnateľne, u nich je to neporovnateľne viac. Oni Guardiola si za pár rokov vybudoval káder, kde má dvoch až troch vyrovnaných hráčov na jeden post, čo Liverpoolu dlhšie chýbalo. Teraz sa môžeme možno baviť, že máme konečne plus minus podobný káder, ale roky predtým to bolo neporovnateľné. Oni proste mali ten káder úplne niekde inde. Čiže ja si myslím, že určite nie je manažerov, obidvaja sú fantastickí. Je to o tom, že kto si môže dovoliť kúpiť hráčov, kto si nemôže dovoliť kúpiť. Alebo kto si chce kúpiť hráčov, ak to proste to nechce, pretože radšej pozerá trošku dlhodobejšie akože na fungovanie klubu. Luky, čo hovoríš ty na ten Liverpool a na tú možno ich smolu s tým Manchesterom City, lebo fakt takto dominantné mužstvo by, poviem to, v iných érach jednoznačne vyhrávalo titul za titulom, mali by tam možno nejaké tri tituly v rade. A možno čo podľa teba chýba tomu Liverpoolu na ten Manchester City? Hele, ono už zase bylo prostě všechno řečený. Musíš mě příště dávat na jiný než na třetí místo, ale prakticky bych se asi jenom opakoval. Hele, jsou to jakoby finance toho, že City má jiný finance. S tím, že Liverpool taky nenakupuje úplně za málo, když je potřeba, viz Alisson nebo Van Dijk, když to fakt bylo nutný, ale nejsou tak častý ty nákupy. Jo, že u City tohle vidíme v uvozovkách skoro každý přestupák a v momentě, když se fakt nedařilo, tak... Fakt každý? Tak jako skoro, jo, podle mě. Teraz tam byl iba Grealish. No jasně, iba Grealish, ale to 120 milionů. Jako iba. No, tak jako, víš co, jako iba Grealish, tak to stál dohromady Salah, Mané a Diaz. Stali stejně Grealish dohromady, víš, takže jako... To jako, on to je iba Grealish, ale je to iba nejdražší hráč nebo nejdražší přestup v historii Premier League, no, takže jako... A na lavičku. No, na lavičku, no. Takže... Ale na druhé straně až taký rozdíl teda nerobíš, že Grealish nie je tým pomyselným, povím to, jazyčkom no, nízké váhy. Neříkám, že ne, ale vem si Becky City, když přišel Guardiola, tam byl Sanja, Kolarov, Klichy a Zabaleta a on všechny čtyři vyměnil za jednu sezónu. A prostě si přivedl Volkera, Mendyho, Cancela a ještě někoho, nevím, kdo tam byl. Nemčí Cancelo přišel v tom roku, on přišel neskôr, ale chápem ten point. Ale v průběhu dvou let jako to prostě celý úplně vyměnil. Z toho stoperů taky přišlo několik. Vím si, že vlastně z těch stoperů, který tam byly, tak tam, nebo dřív, tak tam nebylo jako nikdo. Jako, takže ty investice jsou ze strany City fakt velký. Ale to nic neubírá na práci Guardioli. To, že Guardiola dělá svoji práci výborně, to tak prostě je a on i ty nákupy musí sednout. To, že nesedl Grealish je jedna věc zatím, to se může ještě do budoucna změnit. On na začátku ani Bernardo Silva první sezonu neměl dobrou a teďka je to jejich nejlepší hráč.
Takže je to podle mě hodně o financích. Lebo pozerám teraz nákupy z City, oni tu majú hráčov väčšinou takých 60 miliónových, že príde ti to až taký rozdiel, napríklad 18-19 Mahrez 67 miliónov, iba ďalší rok 19-20 Cancelo 65, Rodri 62, potom tu sú iba nákupy za 10-12 miliónov, ďalší rok Diaz 68, Ake 45, Torres 33, tento rok ten Grealish a nikto iný, že skutočne tie financie teda? Hele, za mě to tak jakoby je, protože ono na začátku, jako teď mi nepřijde, že by ten rozdíl mezi těma kádrama byl tak velký. Protože no v nákupu podle mě určitě ne. Přestup jako Diaz je velký zlom za mě, protože to je poprvý hráč, nebo za mě poprvý, částečně to byl i Jota, ale neřekl bych úplně, ale Diaz je poprvý hráč, který není přímo do základu a je fakt za raketu. To je takovej přestup na styl Mahreze, že teďka konečně může Liverpool vyměnit dva hráče ze tří v útoku. Podle mě, když tam hraje Jota nebo Mané nebo Diaz, je úplně jedno. Jediný, kdo musí hrát, tak je Salah, protože je z nich jednoznačně nejlepší. Ale kdo s ním hraje, když to trochu přežnu, tak je v uvozovkách jedno. A to dřív v Liverpoolu vůbec nebylo. To prostě bylo, že Mané a Salah museli hrát a byl tam mezi nima Firmino, který hrál jako taky dobře, ale nikdy to na něm jako úplně nestálo, že vždycky to byla dvojka Mané Salah. No ale teďka tam máš k Manému Jotu, plus tam máš ještě Diaze, a takže je to víc rozprostřený a přijde mi, že až teď teprve má Liverpool ten kádr na podobný úrovni. No. Já bych něco dodal, jenom k tomu Diazovi, co pro mě, a já říkám, asi nečtu úplně všechny rumory a všechny tyhle ty věci, co pro mě bylo na Diazovi tohleto vlastně přestupový období jako nejzajímavější, tak pro mě to bylo strašně překvapivý, že došel, jo? Přesně jak to tady říká Praž, jako řekl bys mě tohle prostě před 3/4 rokem, tak ti řeknu, jasně, my prostě v zimě nekoupíme nikoho takový za 60 míčů, i když je prostě sebe lepší, prostě neuděláme. Samozřejmě v zimě přišel tehdy Van Dijk, ale to už byl prostě přestup, o kterým se prostě vědělo, který nevyšel v létě, už s tím se jako počítalo, že tak bude. A já bych jenom té síle, tak můžeme se vrátit teda do minulosti, do roku 2021, do minulého vlastně zimního přestupového období, kde nám vlastně zhořela celá obrana a my jsme do posledního dne čekali, jestli opravdu nějaký obránce nebo nějaký kabak přijde prostě ze strápícího Schalke, jestli teda nakonec někoho podepíšeme. Myslím, že i na Jurgenovi tehdy šlo vidět, že už byl z toho fakt jako nervózní, že už jako vystupoval trošku proti tomu vedení. Takže samozřejmě, kdyby byla v téhle situaci City úplně stejně tehdy, já si myslím, že oni by tak dlouho nečekali a už by prostě někoho hnedka by vzali. To, že oni vlastně nakupují celkem za rozumné ceny, až teda na toho Grealishe, tak neznamená to, že prostě ty prachy nemají a že je můžou dát třeba i víckrát. No, takže já věřím, můžeme být teďka svědky toho, že vlastně přišel Grealish za strašně moc peněz a teď je na cestě Haaland a daj to prostě. Samozřejmě Haaland má výkupku 70 míčů, co nemusí jako znít tolik, ale je tam plno bonusů, hlavně obrovský plat, všechny ty věci a prostě daj to. My jsme prostě ze hry, že jo. Ani na vteřinu mě prostě nenapadlo, že bychom my mohli podepsat Haaland. Tak byste v hře asi ani neboli, když to on tak musí povedat. Tak, jo, no ale i kdybychom chtěli, ani jako na vteřinu, nikdo si to nedokáže představit. Tak to prostě je taková realita, mě to nevadí. My vyznáváme jinou cestu. Samozřejmě Haalanda bych moc rád do týmu, ale ne za každou cenu. Věřím tomu, že prostě budeme mít jiný hráči, budeme to být postavený jinak. Ale říkám, takhle to prostě je taková realita. A když spojíš prostě tady to finanční zázemí, který třeba oproti tomu United tak nedává jako kdyby na oko tak zbytečně, jakože dávají 100 miliony sem, 100 miliony tam a td. Tak a spojíš to právě tady s tím vedením, tak je to prostě pro nás, nebo pro celou ligu smrtící koktejl, no. Tak to je. Určitě souhlasím s tímto. A další věc je i Salah, že jo, to prostě kdyby Kevin řešil smlouvu, a to Kevin není tak důležitý jako prosit jako Salah pro Liverpool, tak kdyby Kevin, dejme tomu, řešil smlouvu, tak nevěřím, že by se s ním hádali o nějakou výši platu. Neříkám, že by mu dali úplně 800, jak to dělají v United, ale
minimálně by se s ním nehádali, jestli mu mají dát 350 nebo 400, že by mu prostě ty prachy hodili, a tady se reálně uvažuje o tom, že Salah odejde kvůli tomu, že nedostane ten plat. K tomu se jako ještě dostaneme, ale tohle je věc, která v City jako je prakticky to by se prostě nestalo. Jednoducho ta finančná kapacita City je tam, hoci ju možno nevyužívají na 100%, tak to nějako. Jo, asi jo, ale podle mě i kdyby jsme si sečetli, kolik investoval Guardiola a kolik Klopp, tak to podle mě bude furt, že Guardiola investoval o dost víc, ale možná se pletu, já nevím, jo. Ale furt mi to přijde, že hlavně na začátku, když tam přišel, tak ty prachy byly obrovský. A on to takhle Guardiola dělá vždycky, on investuje hroznou raketu na začátku a potom už ten kádr rozumně postupně doplňuje. Proto se vyplatí, když je jako dlouhodobý manažer, že on v posledních letech fakt neinvestuje raketu, ten Grealish byla výjimka. A mě to osobně dost překvapilo, že ho koupili za takovou částku, protože si ty nikdy nekupovalo hráče za více k 70 nebo více k 60 milionů. Takže je to Guardiola, ale je to i ta finanční síla. No. Mm-hmm. A ono, ještě k tomu dodám, že to nemusí být úplně věci, které jsou vidět na poprvé. Jo, že ten Haaland je třeba příklad toho, že Haaland nebude stát raketu, a když se podíváme v úvozovkách na ten net spend nebo na ty utracené prachy, tak to nebude zase tak moc, ale máš tam ty bonusy za agenty a všechny tyhle věci, který si ty prostě může nastřelit, a ten hráč půjde potom spíš tam. No. Mm-hmm. Okrem Premier League na tom Liverpool... Ještě keď můžem doplnit... Prepač, Vilko, ten net spend je za posledných 5 rokov City má net spend minus 472 miliónov libier a Liverpool minus 217 miliónov libier. To je 200 miliónov libier rozdiel za 5 rokov, to je brutál. Určite áno. Podľa transfer marketu. Takže tamto nejako sme sa asi dospeli k tomu, že teda tie financie môžu byť pomyselným jazyčkom na tých miskevách. Samozrejme, tým pádom treba pochváliť je možno aj ten Liverpool, pretože držia krok s takýmto mužstvom, dá sa povedať, už nejaké 4-5 rokov, a to je niečo neuveriteľné, že poviem to aj s tým obmedzeným rozpočtom tomu dokážu konkurovať. Asi veľká teda poklona, hlavne teda Jurgenovi Kloppovi. Okrem Premier League na tom Liverpool stále fantasticky, reálne môže vyhrať až 4 trofeje v tejto sezóne. Dovolím si povedať, že je k ním, dá sa povedať, že aj veľmi blízko v finále FA Cupu z Chelsea, semifinále Ligy majstrov, kde čaká na Liverpool Villarreal, titul v FL Cup, áno, Liga, už sme sa o tom rozprávali. Môže táto sezóna, Luky, ty si sa sťažoval, že stále už je povedané všetko, čo si chcel povedať ty, môže dopadnúť táto sezóna ešte zle pre Liverpool? Ako logicky z toho nemusí byť ani jedna trofej, či jedna trofej, iba ten Mickey Mouse FL Cup, ale môže byť z toho aj 4 trofeje. No jasný, otázka je prostě, co brát zle z pohledu fanoušků jako Liverpool. Jasně, že když se dostaneš do téhle situace, tak chceš aspoň jednu trofej. Konkrétně se bavím o Lize mistrů nebo Premier League. Podle mě, když seš v téhle situaci, tak nevyhrát ani jednu by asi byl neúspěch. Na druhou stranu, kdyby ti někdo před sezónou řekl, že budeš ve finále Ligy mistrů a v obod druhej, tak to asi není něco, co by bylo jako vyloženě špatný a propadá, jak to určitě ne. Ale řeknu to asi takhle, když nevyhrajou žádnou trofej, nebude to úspěch, ale určitě to nebude za mě propadák. Pokud skončí druhý v lize a prohrajou třeba ve finále, tak si nemyslím, že by to měl být propadák, ale stačí, aby to byla buď Liga mistrů nebo Premier League, jedna z těchto dvou, a sezóna je 100% úspěšná, bez ohledu na to, jak dopadne ta druhá soutěž. Tak to je jasné, keď vyhráš titul v Anglicku a Ligu majstrov, tak je to vlastně už úspěšné, to už nemůže být nespokojný, dá se povedať. No jasný, no. Ale FA Cup upřímně za stolik neřeším, pokud by, dejme tomu, třeba vyhráli FA Cup a nic jiného, tak to pro mě není nějak extra úspěšný. Braňo, jako to máš ty, že může být ta sezóna ještě neúspěšná, přece jen jste fakt, dá se povedať, že jak postupíte v Lige majstrov, tak ste najďalej všade, ako sa dá dostať, no, že očakávaš, že ty nejakú trofej, aspoň teda nejakú jednu, ďalšiu? Určite očakávam trofej, pretože máme tri výborné možnosti, ako nejakú trofej získať. Samozrejme, nakoniec to môže skončiť tak, že nezískame ani jednu, lebo je to futbal a ako sa hovorí, je to aj to finále Ligy majstrov, aj to finále FA Cupu, je o jednom zápase a ešte navyše nie sme ešte ani vo finále, ešte nás čaká nepríjemný Villarreal, čiže môže to dopadnúť aj tak. V líge sme sa už o tom bavili, že teraz to nemáme úplne celkom vo svojich rukách, čiže
Môže to aj tak dopadnúť, že nezískame jednu z tých troch trofejí, ale napriek tomu ja už teraz hodnotím túto sezónu ako vynikajúcu. Fakt som si ju užil. Jednu trofej máme, síce tú takú najmenej cenenú, ale hrali sme, alebo hráme skvelý futbal, ten futbal nás baví. Ja túto sezónu hodnotím aj napriek tomu, že by sme nezískali už ani jednu trofej ako výbornú. Či je úspešná, to ukáže ten zisk trofej, ale výborná je určite. Marťa, ty asi by si bol sklamaný, keby z toho nepadla aspoň jedna veľká trofej, ale bude spokojný aj tak? Jo, tady zase nezbývá, než potvrdí to, co říkali kluci, hlavně Braňo. Samozřejmě ta sezóna prostě s tím musí být každý fanoušek spokojený. S předvedenou hrou, tam kam jsme se dostali, že dokážeme prostě porážet všechny ty možný týmy, protože sice třeba teďka v té lize mistrů máme slabší soupeře, co se týče vlastně toho Pavouka, ale jakou jsme měli skupinu, měli jsme skupinu smrti, když se takhle změnili, jsme tam AC Milan, Atletico Madrid a ten poslední teďka mi vypadlo, kdo to byl, a byl to taky prostě silný tým a prostě jsme všechny přejeli, všechny zápasy, takže prostě jsem na tuhle sezónu hrdej, jsem rád, ale pokud nepadne ani jedna ta velká trofej, tak to prostě mrzet bude. Velká trofej, myslíš teda titul alebo Liga majstrov? Jo, přesně tak. Pokud jedna z těchto dvou trofej nepadne, bude to mrzet, ale rozhodně budu minimálně ještě další dva roky na tuhle sezónu jako vzpomínat, takže jsem si užil. Jo, to neříkám, že prostě za 10 let si třeba nespomenu na tuhletu sezónu, protože když nebude žádná trofej, ale prostě užil jsem si tuhletu sezónu, ale potřeba a to, co nám vždycky chybilo, a já už doufám, že to máme, že dotlačíme ty věci vlastně do toho finiše, tak teď se to ukáže, že už ten tým je prostě jinde, že ten Jurgen už není ten smolný trenér, který si skončí ve finále nebo prostě před těma branama a že minimálně jednu tu trofej prostě dotlačíme větší. Poďme možno k tej Lige majstrov, Inter, Benfica, teraz Villarreal, plus ako povedal Marťas, tá skupina smrti, tam bolo Atletico, Porto a Liverpool, ak sa nemýlim. Ako vnímaš, Braňo, šance proti Villarrealu? Tam sa rysoval Bayern Mníchov, bol by to možno taký pre fanúšika futbalu zaujímavejší zápas, teda tam Villarreal, ktorý si to vybojoval dvomi strelami na bránu, dva góly. Neobávaš sa možno podcenenia? No ja už som plánoval výjazd do Mníchova na to semifinále. Samozrejme, nakoniec budeme hrať vo Villarreale. Určite sa neobávam podcenenia, pretože si myslím, že Klopp a ten jeho ten trenerský stav je natoľko skúsený. Takisto je hráči, že proste to nepríde k tomu, aby my sme podcenili Villarreal. Aj keď je to určite papierovo slabší súper ako Mníchov, ale v tom dvojzápase ukázali, že proste treba s nimi rátať, že sú veľmi nepríjemní, majú výbornú obranu, sú behaví, útoční. Čiže nebude to prechádzka rúžovým sadom. Možno je dobre, že hráme prvý zápas u nich a druhý na Anfielde, čo nám dáva možno trošku výhodu, lebo to zvykneme premieňať takéto šance, že zahráme veľmi dobre u súpera a potom doma to len potvrdíme, čiže mohlo by nám to hrať do karát. A keď tak trošku odľahčím, tak ja si myslím, že klub, kde hrá ľavého obrancu Alberto Moreno, proste musíme poraziť. A musíme postaviť. Dodám, že stoperom je 36 ročný. Akože Alberto Moreno mám rád, je to bývalý hráč Liverpoolu. Ale proste cez ten Villarreal je povinnosťou našou, aby sme postupili do toho finále. To by bolo asi veľké sklamanie, keby ste vypadli, či? To by bolo asi pre mňa ešte väčšie sklamanie, ako keby sme nezískali titul, lebo proste myslím, že na ten Villarreal určite máme, sme určite lepší tým. Je to dvojzápas, nie je to o jednom zápase, že tam sa môže stať hoci čo, je to dvojzápas, čiže v tom dvojzápase by sa mala tá naša kvalita prejaviť. Takže verím, že postupíme. Luky, Inter, Benfica, teraz je to Villarreal, hrá ten los trošku do karát práve pre ten Liverpool? A ako možno vnímaš šance Liverpoolu proti Villarrealu? Tak losím určitě do karet hraje vzhledem k tomu, že vypadl Bayern. Jo, ono, kdyby tam byl Bayern, tak se bavíme úplně o něčem jiném, protože Inter byl reálně jeden z těch nejtěžších soupeřů v osmifinále. Benfica, tak to byl jakože easy zápas, co se týče losu. Villarreal je za mě dál.
Ale takhle, asi bych to, kdyby, dejme tomu, vyhrál Liverpool tu Ligu mistrů, tak bych určitě neříkal, že hele, měli easy loss, takže to bylo jednoduchý se tam dostat. To si jako nemyslím. Ty už jenom to, že porazil Inter, to, že Villarreal porazil Bayern, tak prostě je známka toho, že něco v tom kádru má a Emery s tím týmem umí pracovat. On prostě Emery v těch menších týmech je dobrý. Farznal to sice nepotvrdil, ale v těch ostatních menších je výborný. Ale asi neplatí to, že musíš porazit každého, aby si vyhrál Ligu majstrů teda. Tak to nikdy neplatilo. Tak no, někdo to tvrdí, Ale tvrdí, co chce. Je to o načasování formy prostě. Víš, že to není o tom, dejme tomu, Bayern, bylo by složitější teďka porazit Bayern možná, a možná taky ani ne, protože ta jejich forma prostě není dobrá teďka. Mm-hmm. Jo, takže... Hele, já si myslím, že Villarreal bude kousat, že oni budou fakt hodně defenzivní a Liverpool s tím bude mít problém, ale hodně by mě překvapilo, kdyby Liverpool vypadl tady. Jako podle mě se do finále s velmi velkou pravděpodobností dostanou. Samozřejmě já si přeju španělský finále, ale hodně by mě překvapilo, kdyby se to stalo. Vážně si praje španělské finále? Ty taký hejter La Ligy a že nemá úroveň? Nejsem hejter La Ligy. To, ale si, podceňuješ. To, že je Premier League. A tak to je fakt, že Premier League je jinde, to tak prostě je, ale já si přeju španělský finále jako jednoznačně. Tak v tom jsme jakože spolu, ale víš, len tak, že by nás potom nemali příliš, jakože, že by nás nenáviděli, víš, prostě keď bylo v finále Ligy majstrů španělské, tak opět jsme dostali na prdel, jako se tomu hovorí, no. Za mě jsou fakty, že Premier League prostě jinde, to jakoby, nevím, si srovnáš ty kádry, jasně, může se stát jakoby cokoliv, ale podívej se na Villarreal v lize, teď to jsou i za Barcou, který vyřadila Frankfurt, víš, takže jako to prostě, Liga mistrů nemusí vyhrát nejlepší tým na světě, minulý rok to vyhrála Chelsea, dokáže někdo říct, že Chelsea byl nejlepší tým na světě, prostě nebyla ani náhodou, to je prostě, vem si ještě minule, jak to, ne, že by to bylo myšlení proti Chelsea, jakoby jo, ale vem si naposledy, ještě předtím, když Chelsea vyhrála, ty vole, oni byli úplně jako mimo a vyhráli to tam s Bertránem na křídle. Mm-hmm. Jo, takže to není o tom, že nejlepší, že Ligu mistrů musí vyhrát nejlepší tým ligu. Kdybychom se bavili o tom, že je Superliga a máš prostě 20 zápasů nebo 30 zápasů a hraje každý s každým, tak ano, to vyhráte nejlepší. Ligovou soutěž musí vyhrát nejlepší tým. To vždycky to tak je. To tam přesto nejde vlak. Vždycky vyhraje ligovou soutěž nejlepší tým v lize. Ale Ligu mistrů může vyhrát úplně někdo random a klidně to může být Villarreal. Já upřímně teďka bych to ze všech nejvíc přál Villarrealu právě. A určitě jim jako budu přát minimálně v tom semifinále potenciálně, kdyby náhodou postupili, což si myslím, že se nestane, tak potom i v tom finále. Ať už to bude ze City, tak to je úplně jako jasný, ale i proti Realu bych jim přál. Prostě byl by to hezký příběh, ale neznamená to, že jsou nejlepší tým na světě. To tak prostě jako. To jsou ty pohárové soutěže, v tom jsou na druhou stranu hezký, že to můžou vyhrát i týmy, které tak silný nejsou. Žltá ponorka, teda ten Villarreal to určitě zavrie, už jsem spomínal vlastně dve strely proti Bayernu Mníchov a dva góly. Nie je to určitě tak zvučné meno, hoci porazili aj Juventus, aj Bayern Mníchov. Ako myslíš, Marťa, že zvládne Liverpool tu hru do tej zatvorenej obrany? Protože očakávať, že Villarreal pôjde nejaký ofenzívny futbal, asi nemôžeme. Na druhou stranu Liverpool možno je zvyknutý hrať do plných. Jo, mně přijde, že pokud náš útok nebo celkově náš tým podá standardní výkon této sezóny, tak nevidím jediný prostě důvod, proč bychom neměli prostě postoupit. Neříkám, že to bude nějaké převálcování, ale jak říkáš, nám to jde, my umíme hrát do zavřené obrany, jde nám to, takže tady si dávám velký šance, iž ano, je to prostě Emery, je to s nějakým způsobem kouzelník na evropský turnaje, my s ním máme tuším zkušenost, že když byl ze Sevillou, tak ve finále, a kde vlastně to otočil druhým poločase totálně, nevím, co jim tam řekl o přestávce a vlastně prohráli jsme. Ale taky jsme měli jiný tým tehdy trošku, než máme teďka, což je taky pravda. Takže jako loženka to prostě není, jo. Furt se může stát cokoliv, ale jak to říkal Braňo, jako prostě tady nejde říct, že prostě nemáme, že to nevyhráme. Musíme a musíme prostě postoupit a přesto vlak nejede. Ale je pravda, co zase říkal Práža, že Ligu mistrů nemusí vždycky vyhrát nejlepší tým
United se to taky několikrát, myslím, tuším, podařilo párkrát, takže to je taky to důkaz, že se to každému nepodaří. Ale ne. Ne, jako je to načasování formy. Ne, to, co říká Práže, je jako, teď to bez zase, jako fakt pravda. Takže příběh by to byl samozřejmě krásný, ale ne, ne tenhle ten rok. Tenhle ten rok, ten příběh bude jiný a bude červený. OK. Braňo, čo ty a ten Villarreal a možno tá brutálna defenzíva, ktorú určite Emery na stoli, myslí si, že to dokáže Liverpool odomknúť? Pretože pamätám si v minulosti, tam sa často rozprávalo, že Liverpool to proste doplných až tak nevie, že jednoducho chýba kreatívny záložník, potom prišiel ten Thiago, ktorý je teraz mimochodom vynikajúco, ale často sa to rozprávalo, že jednoducho doplných to Liverpoolu nejde a že musí prísť kreatívny záložník. Ako hodnotíš tie šance Liverpoolu teraz proti tomu defenzívnejšiemu týmu? Práve teraz si myslím, že máme tým tak vyskladaný, že vieme odomknúť aj tie obrany, ktoré sa proti nám zatiahnú, tzv. Autobus, ktorý zaparkujú. Čiže toho by som sa nebal, sa skôr bojím toho, že ten Villarreal je fakt dobrý na tie kontry. A keď to zavrie a my hráme fakt na riziko v obrane, hráme veľmi vysokú líniu. Tí naši obrancovia krajiny sú stále v tých útočných priestoroch, skôr ako tých defenzívnych. Čiže bojím sa toho, že vyjde nejaká kontra pri tom našom tlaku a proste budú dávať gól z tých kontier. To je asi naša taká najväčšia slabina, že sme dosť citliví na kontry. Keď ten super ovládate rýchle kontry, tak má proti nám šancu, si myslím. Aj Benfica to Barka dokázala, že mala tam tie kontry. Teraz v tom štvrťfinále tam zasahoval vynikajúco Alisson. Čiže nebojím sa ako toho, že by sme, keď to zaparkujú ten autobus, že by sme to neodomkli, že by sme nedali nejaké góly. Skôr sa bojím tých kontier, ktoré môžu zmeniť vlastne charakter toho zápasu kompletne. Myslíš, že sa Klopp na to nejako pripraví, alebo že pôjde tú klasiku? Pretože je to jednoducho fakt, že proste ten Robertson a Trent hrajú hrozne vysoko a myslím, že tam môže prísť k reálne nejakej zmene rozostavenia, taká typická Guardiolovina, alebo jednoducho sa budú spoliehať na to, že to jednoducho vykryjú. No, ja som ešte nezažil, aby Klopp menil taktiku kvôli súperovi. My proste hráme stále to isté v podstate, hej. Nehovorím, že ten súper sa vie na to pripraviť, lebo ten systém je tak vymakaný a tí hráči sú tak dobrí, že aj keď ten super pozná ten náš systém hry, tak to je proste ťažko braniteľné. A čiže nemyslím si, že by nejak Klopp upravoval taktiku. A to je možno, hovorím, aj tá naša trošku slabina, lebo super vie, kde je tá naša slabina a to sú tie rýchle kontry a vlastne nejaké pasy za obranu do tých krídelných priestorov našich obranných. Čiže to je jediná šanca Villarrealu, že to zavrú a vyndú im kontry, ináč to nevidím a toho sa trošku obávam, lebo ten Villarreal som videl tie zápasy, že tie kontry má fakt výborné. Tak videli sme to aj vlastne v tom druhom zápase proti Bayernu Mníchov, kde ten Chukwueze, hej, neviem to vysloviť správne asi, tak tam krásne si našiel priestor práve, využil možno toho Alfonsiho Davisa, že nebol nejako v zápase, on tam striedal a jednoducho dokázal streliť gól. Luky, myslíš, že Klopp niečo sa na to nachystá? Že proste už sa blíži nejaké finále, veľký zápas a že proste urobí nejakú Guardiolovinu? Pretože vieme, Pep by tam možno dal troch stopérov alebo niečo by tam určite vymyslel. Očakávaš niečo také aj od Kloppa? Alebo to proste bude klasika 4-3-3? Ne, klasika. Klopp je Klopp, Guardiola. Takže Klopp nebude dělat Guardioloviny. Toho se, jak to bych vůbec, to je určitě ne, to bude klasika. Jediná otázka je, jestli bude hrát Jota nebo Diaz, jinak je to podle mě jasný. OK. Trošku teda do budoucnosti zhodujeme se nějak všetci, že rátáme s tím, že Liverpool by mal postoupit, že jednoducho je jednoznačným favoritom a že asi vypadnutí by strašně, strašně mrzelo. Marťas, koho si ty vlastne praješ viacej z tej druhej semifinálovej dvojice? Ja viem, tam je tam Real Madrid a Manchester City. A možno aj prečo? 100% si přeju radši, pokud sa nám to teda podaří, tak si přeju radši Real Madrid. A i když, samozrejme, ja bych ten Real Madrid za stolik nepodceňoval vůči City, pretože City teda môžeme brať ako globálne asi jeden ze dvou nejlepších týmů na svete s náma. A takže teda je bereme jako úplně na tom topu, kde Real beru trošku, že je pod nima, proto bych si je možná přál radši. Nicméně zase je to prostě turnajový tým taky, mají Benzemu, který má neuvěřitelnou formu, který nám to finále tam může vystřelit prostě hat-trick a my budeme na sebe koukat. Tohle všechno se může prostě stát.
Nicméně teda, kdybych si měl vybrat, tak radši bych chtěl prohrát proti Realu než proti City. To je další věc, že to City nepřeju moc, teda tu Ligu mistrů. My musíme mít taky všechno, že jo, pořád. Ale já nikdy v Lize mistrů nechci, ať je to skupina, nebo ať je to prostě čtvrtfinále a teda prostě ten pavouk finálový, tak nechci žádný anglický tým, nechci Chelsea, nechci City, nechci ani to United, i když to mě zase v poslední době teda moc tak jako nevadí, ale nechci prostě ty anglický týmy, protože si myslím, že nás znají, my prostě ono se to ukázalo v té skupině, kde jsme měli vlastně evropský top kluby, který asi nejsou na úrovni jako City, jako AC Milan, Atletico, ale prostě jsme rozbili tou naší hrou, ty na to nejsou vůbec nachystaní a když nám to takhle šlape, jak nám to šlape, tak to jde. A zase když si vezmeme třeba Chelsea, která není úplně takovým topu jak City, tak ta prostě s tou jsou ty zápasy něčím jiným, ty jsme myslím ještě v základní době tuhle sezonu neporazili, takže vždycky prostě preferuju radši jiný tým nebo z jiný země, z jiný ligy než anglický, takže u mě 100% Real Madrid. To neznamená, že si myslím, že to proti ním bude třeba lehčí, může to být i horší, ale když se mi tak zeptáš, tak City ne. City prostě, tam opravdu my musíme, aby jsme City porazili, předvést úplně v topu výkon, úplně v topu, který se nám třeba v Lize mistrů většinou podařilo, když jsme proti ním nastoupili, ale radši teda Real. A tam mám jim co vracet, byl by to zase i pro nás hezký, protože minulý rok nás teda vyřadili, ale to bylo takový, jako jsme byli prostě rozloženi tou obranou, ale já mám furt v paměti slavné finále s Kariusem, takže byl by to super, kdybychom jim tam vyprášili kožuch, to by bylo super. A taky ten argument, že klasika Guardiola prostě podělá finále, alebo že urobí tam nějaký taktický ťah, to i prekvapí hlavně hráčov City, to vůbec, že hej, nechceš preto City. Nechci na to spolíhat, protože ono se to děje, jo, jako do dneška no nikdo nevysvětlil, jak je možné, že mohli vypadnout tehdy proti tomu Lyonu. Nikdo mi to prostě do dneška nevysvětlil, jak je to možný. Proč? Jak je to možný? Jak to je možný, že slavné City prostě vypadlo proti Lyonu? Byl to už milion. Bol. Ale já si myslím, že to se trošku mění, když půjde proti nám, jo? Protože on několikrát vyhlašoval, jaký jsme jeho největší rival, celkově to na těch, dřív to jako jiskřilo mezi Jurgenem, teď jsou zase, to vypadá z posledních zápasů největší kamarádi, ale prostě zná nás a já si myslím, že tam by on to nevedl. Říkám, je to tým, který on zná a jako nás, protivníka moc dobře, tam si myslím, že by tu Guardiolinu neudělal. Tak to je můj pocit. Proky Chelsea to například urobil, hej, a tiež ten tým poznal, ale to kto vie, možno by si, jo, to, možno by si jo, mal pravdu pravda, ty. Pravda, možno by si mal pravdu, že jednoducho hral by si to svoje. Braňo, čo ty? Real alebo City? V prípade postupu cez Villarreal samozrejme. Určite Real. To presne z toho dôvodu, čo spomínal Marťas, že máme im čo vracať. A ja si myslím, že Real je pre nás priateľnejší súper. Sú trošku na môj vkus už prestarnutí, aj keď, ako hovoril Marťas, Benzemu a zálohu Casemiro, Modrič, Kroos, to fakt netreba podceňovať, to je brutálna kvalita a obrovská skúsenosť. Ale fakt chcel by som radšej Real, už aj kvôli tomu, že ja si myslím, že hra Manchester City nám nesedí proste. Oni hrajú ten istý pressing, čo my, brutálne vysoký, majú skvelých technických hráčov. Tohto roku sme s nimi už dvakrát remizovali 2-2 v lige. Hrali sme s nimi vo FA Cup. Ja už ich mám fakt plné zuby. Ja už by som sa s nimi nechcel stretnúť. Ja by som teda privítal ten Real. Ale ako hovorím, nepredbiehajme. Ešte nás čaká veľmi nebezpečný Villarreal. Mm-hmm. Takže ešte na to finále až tak nemyslím. Ale v prípade, že by sme sa tam dostali, tak určite Real Madrid. Luky, možno ty z poradu fanúšika Liverpoolu, koho by si prijal viacej a potom možno spraviť takého fanúšika, že predsa len Manchester City, Liverpool, poďme si úprimne, asi by to bol zápas dvoch najlepších mužstiev na svete, ktoré by si to možno asi aj vzhľadom na tú kvalitu najviac zaslúžili, či? Jo, cením, že si nedal do pozície fanúška Liverpoolu. No to chcem počuť, že koho by si prijal ty viac ako fanúšik Liverpoolu? Jako fanúšik Liverpoolu, koho bych si přál, jo? Hele, určitě Real, ať už z pohledu Vážně. Fanouška Liverpoolu, nebo z pohledu jiného fanouška, je to podle mě
Jako ty zápasy City-Liverpool jsou prostě nejlepší z pohledu někoho, kdo... Nefandí United. Kdo nefandí jako nikomu z těhle týmu, jo. Prostě tak tyhle zápasy jsou jako nejzajímavější a upřímně jako v posledních letech je tohle můj nejoblíbenější zápas. Prostě Liverpool versus City, to je záruka dobrýho fotbalu a baví mě to. Na druhou stranu, já si nepřeju, aby tu ligu mistrů vyhrál ani City, ani Liverpool. Hele, když už někdo, tak radši Liverpool, 100%. Ok, tak to jsem ti stále jako další otázku, že kdyby bylo v finále City-Liverpool, že komu by si to přijal víc? Tak to je jasný, kokos, jich byl celý červený. Vážně? Ježišmarja, Guardiola nemůže vyhrát ligu mistrů. Však okay. Měšní čtyři fanoušci City sežrali. Takže v lize jsem modrej, v lize mistrů červené, já tomu také rozdělený, ale ideálně, kdyby bylo v finále bílo-žlutý, to by byla krása. Aha, aha, takže v případě finále Liverpool City prostě fandíš Liverpoolu, jako fanoušek United. Jednoznačně, jakože tam budu mávat s vlajkou a doufám, že to rozhodne Jota. OK, zaujímavé. Vidíte, máte to chlapci možno vo finále jedného fanúšika viacej. To si nafotíme. Já sú vlajčku, yes. Pojďte, kluci. Vážne si vezmeš vlajčku? A ne, bych si byl vlajčku pro Boha. Jo, veme. Aj dres, nie? Kukos. Ne, dres bych si vzal, to ne, to je noučence, jako úplně. Mm. Ale určitě budu přát, kamo, nemůžu přát Guardiolovi, teď já si z něho furt dělám prdel, že to po každý posere. Ten vtip, protože on by zmizel ten vtip, jakože kdybych si měl vybrat, kdo vyhraje, kamo, tak to by zmizely všechny vtipy z našich podcastů, tvé Aston Villa 1 City 0, nebylo by to. Víš, že prostě, kam by zmizelo to, že Guardiola to vždycky podělá ve finále, to ty si z toho, hele, City jsou výborní. Ale furt si z nich můžeš dělat prdel, že víš, co bych řešil s Danem, teď bych si s ním ani nemohl bavit, ty vole. Že by vyhráli, by všechno vyhrávali. V lize jsou úplně dominantní, tak ještě kdyby vyhráli tu ligu mistrů, kterou nikdy nevyhráli, no tak je úplně konec konverzace, že víš, o čem se s nima máš bavit. Tak jako stále můžeš povědat, že Nottingham Forest vyhrál dvakrát ligu mistrů, hej. No, to můžeš, no, ale jakože prostě takhle se mi to líbí víc, takže radši ten jako Liverpool určitě jako to jednoznačně, ale hele upřímně, kdybychom nenahrávali podcasty, tak mi to asi úplně jedno, kdo to vyhraje, že bych to nějak jako neřešil. Liverpool mi je sympatičtější jako stylem fotbalu, baví mě ta hra víc, kouká se mi na to líp, takže možná asi bych, ale asi s by mi to bylo prostě jedno, že bych to neřešil, ale skrz jako podcasty, tak prostě kokos, to si ty nemůžou, to by byla hrozná nuda, ty City furt vyhrávají všechno, ty vole, tak teďka ještě kdyby dali tu ligu mistrů, tak to je úplně konec, jo. Já jim přeju tu ligu, tam ať si kopou, tam jim to jde dobře. Já bych byl zase ten člověk, co by prostě seděl v drese United a mal být taky ten transparent, že doufám, že oba týmy prehrají. Aj, takže vo finále, no. To by se asi nestalo, ale ťažko by som to znášal, ale poďme ďalej. Poďme sa teda pozrieť na ten jeden prestup letný, asi iba v skratke teda, aspoň myslím, že v skratke. Prišiel teda Konate za 40, Diaz ešte potom rozoberieme ako januárový nákup. Odohral 22 zápasov, 8 teda v lige, čakalo sa asi, aspoň ja som teda očakával, že Konate teda bude hrávať častejšie. Braňo, my sme to aj riešili, keď Konate prestupoval, že otáznik visí nad tým zranením. Na druhou stranu Konate toho neodohral až tak veľa, tam sa vlastne vyšvihol Matip, ale ako zatiaľ hodnotíš príchod Konateho? Možno čakal si aj ty, že bude teda jednoznačne teda pred Matipom, alebo ako to vidíš? A možno aj tie výkony, ako hodnotíš? Určite som nečakal, že bude pred Matipom. Ako vedel som, že keď prestupuje ku nám, že je to veľmi kvalitný stoper. Aj čo týka tých zranení, mal som informácie, to myslím, že som to aj u vás hovoril, že tie zranenia boli chronické. Chronické mal nejaký problém na priťahovači bedrového kĺbu alebo tam nejaké tej oblasti. A že to sa odstranilo operačne, čiže bol som si istý, že Liverpool to má preklepnuté, keď ho kupuje, že toho sa nebojí. Čo ma prekvapilo, že fakt nedostal až toľko šancí, lebo Matip zázračne proste celú sezónu je zdravý. A možno je to aj tým, že klub má viac tých možností vlastne na stopera, že to vie rotovať. Pekne teraz vidíme, že rotuje Van Dijka s Matipom aj s Konatem v týchto zápasoch, teraz keď ide o veľa, keď už je vlastne v pokročilej fáze sezóny, čo dáva tým chalanom možnosť si oddychnúť.
A keď sa vrátim ku tomu Konatému, Klopp urobil presne to isté, čo s Robertsonom, že nehodil chlapca do vody a plávaj, hraj za Liverpool v základe a snaž sa. Proste taký developing, dal mu začiatku jeden zápas, potom mesiac nič, potom zasa jeden, dva zápasy, potom zasa zápas a ten chlapec vidíte, že rastie do zápasu do zápasu, že udomastnil sa v tom Liverpoole, zvykol si na ten štýl, lebo my hráme veľmi vysokú líniu, hráme veľmi na offside líniu, čiže to nie je úplne jednoduché pre toho stopera, aby si na túto hru zvykol. Navyše najnovšie dáva aj krásne goly hlavou. Myslím, že proti Benfike sa presadil dvakrát a teraz aj v tom semifinále FA Cupu. Čiže rastie nám z neho fakt skvelý obranca a akože trojka Van Dijk, Matip, Konate, to je podľa mňa momentálne že top stoperská obsadenosť na svete, aká klubová, že fakt som z neho nadšený. A verím, že je to naša budúcnosť v podstate, keď ten Matip už tiež má cez 30, Van Dijk tiež cez 30, takže je to taká liverpoolská budúcnosť na tomto postu. A možno s nejakým pozriekním sa do budúcej sezóny očakávaš možno teda odchod Gomeza a nejaký príchod ďalšieho stopera alebo vyťahnutie niekoho, nákup, ako to vidíš v ďalšej sezóne, pretože Gomez je jednoznačne teda úplne na poslednom mieste, ak teda nerátame hosťovania Neta Philipsa. No práve tam je to, že my máme vlastne troch main stoperov, keď to tak teraz vidím, je to Konate, Van Dijk, Matip. A potom máme tam Gomeza s Philipsom, ale ja predpokladám, že Philips podpíše v Bournemouthe alebo proste v nejakom inom premierligovom mužstve a odíde on, lebo Gomez je väčší univerzál. Gomez dokáže zahrať aj stopera, aj, dajme tomu, teraz to vidíme, že hráva posledné zápasy, zaskakuje za Trenta Alexandra Arnolda na pravom bekovi, na pravej obrane. Čiže dokáže aj tam zahrať a my vlastne nemáme nejaký backup za Trenta, čiže je tam ten Gomez a si myslím, že Gomeza, keď nebude mať nejaké vyššie ambície, že chce odohrať fakt plnú porciu zápasov v sezóne, ja si myslím, že my ho nepustíme a že budeme sa ho snažiť udržať a myslím si, že aj on bude chcieť ostať, pretože Liverpool hrá, však vidíme tento rok, budeme hrať okolo 60 zápasov vo všetkých súťažiach, čiže on ten priestor dostane, on tých 15-20 zápasov v sezóne odohraje, čo si myslím, že by malo stačiť, aby naplnil jeho ambície. A ešte nehovorím, že keby sa náhodou zranil niekto z tejto trojice, tak zrazu má Gomez oveľa väčší priestor, čo sa kľudne môže stať. Čiže nepredpokladám odchod Gomeza niekde preč. Skôr si myslím, že možno, že vyťahneme niekoho z U23 z juniorky ako ten doplnok toho 5. stopera, keď bolo veľmi treba. Máme tam Vandenberga, máme tam Risa Williamsa, čiže myslím, že do stoperov investovať v lete určite nebudeme tento. Luky, čo ty a Konate, 22 zápasov, 8 iba v lige, teda vôbec prakticky dá sa povedať, že Konate v tej lige nehráva. Či si možno neočakával nejakú väčšiu hernú minutáž a možno aj tá situácia na tých stoperov, vieme, že sme to v minulosti dosť riešili. Myslíš si, že Gomezovi bude stačiť štvorka a tá alternatíva, respektíve tá dvojka na toho pravého beka? Já bych ještě doplnil k tomu, že Klopp využíval takhle Robertsona, tak ono to stejný bylo i s Fabiňem, který na začátku nehrál úplně furt a byl tam cpaný postupně. Vlastně to tak bylo i s Žotou, který na začátku nehrál v základu a Klopp to takhle dělá a mně to přijde jako hodně rozumný. Že není to o tom, že toho hráče tam narveš a dáš ho hned do základu a teďka buď nejlepší, protože v momentě, když ten hráč přestoupí, tak je na něm největší spotlight. V ten moment ho sledují úplně všichni a máš takovej cca půl rok, kdy tě hrozně všichni hrotí, když hraješ náhodou špatně. No a Klopp svým způsobem tohle dokáže úplně odseknout. A to tím, že ten hráč nenastupuje tak často a snaží se ho spíš zapracovat postupně. Potom to, co podle mě ani Klopp nečekal, takže Matip bude celou sezonu zdravý. Jo, to přirozeně se očekávalo, že on se prostě zraní, takže Konate, určitě bylo v plánu, že Konate těch zápasů odehraje víc, ale vzhledem k tomu, že se Matip nezranil, tak mě to dává smysl, jako Matip je výborný a co se týče té koncepce Kloppa, kterou, nebo strategie Kloppa, kterou on razí, tak mě to dává smysl. A myslím si, že příští rok těch zápasů odehraje víc a bude se to jenom stupňovat a do budoucna to bude stoper číslo jedna.
Je, fakt jsem přesvědčený, že on bude budoucnost, že to může být prostě nový Van Dijk. A myslíš si, že jednoducho, čo sa týka toho vyťažovania, že to ostane, tá obrana není zmenená, že proste bude Trent, Lomka, Gomez, potom štvorica stopérov, ktorých som už menoval, teda Konate, Matip, Van Dijk a práve tiež Gomez a naľavo teda Robertson a Tsimikas? Tak to vidíš? Jo. Alebo myslíš, že Gomez bude mať ambíciu? Je proste mladý, nemá taký priestor, zrejme už aj ten potenciál, aj skrz tie zranenia, aj out, aj tú kvalitu, ktorú tam Liverpool má. Nemyslíš, že môže prísť nejaká ambícia jednoducho ísť niekde inde? Jako může, hele, do hlavy mu nevidím samozřejmě, to jako těžko hodnotit, já si asi spíš myslím, že bude chtít zůstat, ale to se může změnit, když přijde nějaká nabídka, jo, může ti tady nabídnout nějaký Everton nebo něco podobného, že budeš hrát základ a to už si to taky rozmyslíš, jako nemyslím si, že by vysloveně na truc chtěl hledat nějaký angažmá, ale v momentě, kdyby přišla nějaká nabídka konkrétní z nějakého stabilního klubu v Premier League, tak to s ním může trochu zamávat, ale z mýho pohledu si nemá na co stěžovat a zároveň má furt vyhlídky do budoucnosti, jo, prostě víme, jak na tom je Matip zdravotně a jako Gomez, jako je to taky, to je, víš, je taky náhradník toho, že se ti zraní a on je taky zraněný, jo, ale teoreticky, kdyby Gomez zraněný nebyl, tak prostě dobrý, letos se Matip nezraňoval, ale prakticky celou kariéru předtím, jo, takže je docela pravděpodobný, že příští rok zase nějaký zápasy vynechá a najednou už je první náhradník Gomez. Takže z mýho pohledu by dávalo větší smysl, aby zůstal, ale otázka, jaký budou nabídky a třeba někdo ho bude hrozně chtít. Ale bylo by to řešení, s kterým by si byl ty spokojný, teda jako jsem už povedal, Gomez napravo, alternativa. Jo, úplně. Marťa, nevím, jak je na tom ještě teda Neco Williams, to se chci spíš zeptat kluku, jestli je někde na hostování, nebo jak to s ním vůbec je, protože on byl nějaká ta varianta na pravýho beka, že jo? Braňo, Neco Williams, on je teraz vo Fulhame, nějak se nemýlím? Ano, myslím, že je na hostování. Jo, na hostování vo Fulhame. Takže potom teoreticky víš, že příští sezonu, jestli se Neco vrátí, tak... Tak to je otázka, já nevím, jak v tom Fulhamu hraje vůbec, jako, takže... Je tam půl sezónu, takže... 12 zápasů, 2 góly, 2 asistencie. No, tak jako, to je hodně produktivní na beka, ale tam to není úplně asi o těch gólech, asistencích, no, hele, uvidíme, kdyby se vrátil ten Neco, tak už je to takový, nevím, jestli by s tím byl spokojený, ale pokud by byl nahrada jak za Trenta, tak čtvrtý stoper, tak 100% by mu to mělo stačit. Marta, co ty jako na te? Spokojnost s tým, jako zatím hrá? Ale naprosto, jo, tady zase bylo všechno řečeno, takže já jenom tomu něco dodám, jsem překvapený i z toho, z té porce času, kterou má na tom hřišti, tak se mi líbí, podobnul by, že mu je 22 let a nepřijde mi jako nějaký vyplašený mladík, protože mi opravdu, už to tady Braňo zmiňoval, hraje mi docela náročnou vysokou obranu, kde si to říká vysloveně o ty chyby, ať se to týká osadových pastí nebo pak třeba propadnutí vůči nějakým protiútokům, kde samozřejmě není to jako 100% jak třeba Van Dijk nebo Matip spíš, který teďka je fakt ve formě, ale myslím si, že svoji práci odvede fakt suprově a rozhodně to vidím jako budoucnost budoucího stopera číslo 1, pokud se nic jako nepokazí. Já jsem ještě nad tím trošku přemýšlel. Já jsem si ho srovnal právě s tím Joe Gomezem, když tehdy Gomez vlastně v té naší vítězné sezóně, kde jsme vyhráli titul, tak byl tím základním stavebním kamenem vedle Van Dijka. Vlastně on tam odehrál tuším nejvíc zápasů, nebo určitě podstatnou porci zápasů vlastně jako v té stoperské dvojici. A i když měl tehdy tu formu, tak mě přišlo, že vždycky dokázal vymyslet takovou tu mladistvou prostě blbinu. Dokázal to tak vyrobit u toho Konateho, to zatím tak nevidím. A zase jo. Odehrál prostě méně zápasů, neviděl jsem ho tolikrát, takže těžko dělat závěry. Co se týče toho Joe Gomeze, já bych byl pro, aby prostě zůstal. Já si myslím, že může najít využití i za toho Trenta. Může hrát napravo jako takový backup, plus může být takový univerzálnější hráč. Klopp to má rád, tady ty univerzálnější hráče. Já Neca Williamse moc nemusím, upřímně. Já jsem ho viděl i naživo hrát vlastně za Wales a přišel mi teda, nevím, nesedí mi moc ten hráč, přijde mi takovej, nemá podle mě moc fyzičku a moc ho nemusím, já bych ho rozhodně radši za toho Joe Gomeza, kdyby právě zůstal. A jemu je taky 24, nikde není napsaný, že nemůže být třeba skonatem ten druhý číslo, stoper číslo 2 nebo 1 a za nějakých 5-6 let, jo, můžou to být oba dva, může to být základní stavební kamen prostě do polské obrany.
on nemá, nemusí mít úplně moc důvod, jako kdyby odcházet, pořád je ještě mladý, takže klidně se můžeme bavit za 4 roky, 4-5 let, že prostě číslo jedna stoper a Konaté, číslo dvě prostě Gomez, to se klidně může stát. Mm-hmm. Predtým, ako sa dostaneme teda ešte k tej záverečnej téme, ktorej vlastne ofenzíva, Salah, Diaz a podobne. Luky, ešte v súvislosti s Konatem sa často spomínalo aj jedno meno, to bolo vlastne Upamecano. Spätne môžeme hodnotiť teda, že Konaté je lepšia voľba ako Upamecano? Zatím. Tak ako tuhle sezónu, jo. Upamecano zase ale hraje úplne inú roli, jo. Proste Konaté toho ani zdaleka tolik neodehrál, na Konaté ho je teda... Obráceně, Konaté toho zatím tolik neodehrál v Liverpoolu, na Upamecana je mnohem větší tlak, takže já bych neřekl, že Konaté je jasně lepší a to, že Liverpool koupil Konatého, tak bylo jasně lepší, než koupit Upamecana. Já bych to takhle nehodnotil. Podle mě ale často se to jako... rozoberalo, že Konaté, Upamecano, dvojica, který je lepší a teď, chápeš? Jo, za mě jsou to prostě dva vyrovnaný stopeři, u kterého Upamecano měl lepší to, že dokázal hrát pravidelně. Konaté byl furt zraněný. Jinak si myslím, že jsou to relativně vyrovnaný stopeři a ukáže budoucnost. Ani pro jednoho ta sezona nebyla ideální. Ale zatím teda Konaté. No zatím určitě, tak prostě Upamecanovi se nepovedla ta sezona v Bayernu. Stejně jako úplně celý obraně. Mm-hmm. Jo. Možno Lucas Hernandez je takovou výjimkou, který hrál celkom dobré, ale na druhej strane to, že hrá jeden zo štyroch. Práve. Tak to nehrá až takú rolu. Poďme teda na ten záver. To je vlastne spojenie alebo prepojenie témy Luis Diaz, Firmino a Salah. To už vlastne Luky načrtol s tým kontraktom. Luis Diaz určite veľká posila, spomínali sme jeho cenovku. Ihneď sa prakticky stal veľkým obľúbencom fanúšikov Liverpoolu. Jeho bilancia zatiaľ možno nie je až taká výnimočná, 16 zápasov, 3 góly, 1 asistencia za 980 minút. Braňo, ako si zatiaľ spokojný s týmto a ako zatiaľ na teba Diaz pôsobí? Tak vzhľadom na to, že som ho vôbec nečakal v januári v Liverpoole, som mega nadšený z neho, pretože ako sme sa teraz bavili, že Klopp trošku tým novým hráčom dáva vydýchnuť a nasadzuje ich postupne, tak práve Diaza tam hodil a dáva ho dosť často do tej zostavy. A fakt Diaz odvádza famózne výkony. Je to rýchly, vynikajúci technický hráč. Možno na mňa zatiaľ ešte nie je až tak gólový, lebo tých šancí má pomerne dosť, ale už aj dal nejaké góly. Ale trošku mi tam ešte chýba to premieňanie šanci, ale to hovorím, bavíme sa o chlapcovi, ktorý je v Liverpoole 3 mesiace. Čo z neho bude, keď sa trošku usadí, keď sa trošku rozpozerá, keď si zvykne na ten štýl Liverpoolu, keď si zvykne na spoluhráčov, podľa mňa to bude brutálne zviera. Čiže ja som z neho som totálne nadšený a tým skôr, že som vôbec nečakal, že by sme ho kúpili do Liverpoolu už teraz v januári. Marťas, ako sa tebe takhle pozdáva príchod Diaza a možno čím na tebe najviac zapôsobil, čo také najviac páči? Přesně, jak to řekl Braňo, prostě hype jak svíňa, protože rozumíš, zasloužený hype? Hele, jako jo, možná ne až takovej, já teda nesleduju úplně všechny kanály a takhle, jako, takže nechci tady tvrdit, jako, jestli má dostatečný nebo ne, nicméně vezmu to trošku ze svého pohledu, protože to ten hype, protože tam se skloubilo přesně to, že Liverpool a v zimním přestupovém období nikoho nekupuje, fakt když to není totálně nutný, nebo když to není prostě přednumený. Najednou přijde hráč, představte si ho, Stefano Šekvirpu, najednou přijde hráč, prostě 60 mega, upřímně nesleduju portugalskou ligu, nevěděl jsem, jak je dobrý, pak se si přečetl nějaké statistiky, udělal to na mě dojem, kam si, aha, super, a on tam prostě nastoupí a on i ten fotbal hraje prostě efektně, ne? Úplně efektivně, to v tom má Braňo pravdu, že prostě by mohl dávat víc gólů z těch šancí, ale hraje ho i hodně efektně, jde na tom hřišti vidět. Je takový tahový, takový, on má, jestli bude v tomhle pokračovat, on bude miláček prostě kotle, fanoušku, protože působí strašně bojovně, nevynechá žádný souboj, jde do všeho naplno a i technicky je prostě super vybavený, takovýho hráče prostě musíš mít, takže hype tam určitě je a jako každý fanoušek je z něho teďka nadšený, protože znovu říkám, spojení toho, že k nám do Liverpoolu přišel hráč, kterého jako kdyby nepotřebujeme, že jo, protože my tam máme, takže pak bychom
Liverpool přece nekupuje jako kdyby do rotace nějaký jako kdyby dražší hvězdní hráče a najednou tady je a ještě k tomu hraje takhle dobře a vypadá to, že fakt jako se aklimatizoval celkem hodně rychle a že mu to jde, tak tady prostě musíš být v tomhle tom, nejde by prostě negativní, je tam prostě hype. Je otázka, samozřejmě bych to úplně zase takhle nepřeháněl, jak to možná z nějakých kanálů se to přehání, ale prostě jako teď si nedokážu prostě představit lepšího hráče, který jsme mohli takhle zimně pořídit, no. Luky, ako na teba začal pôsobiť Diaz? Sme spomínali teda 980 minút, 3 góly, 1 asistencia. Braňo a Marte vlastne povedali to, ako na nich pôsobí, ako hrá, proste nevyčerpateľný fyzický flont, bojuje technicky výborný, to všetko samozrejme platí. Ty ako to hodnotíš? A vlastne Marte povedal, že nepotrebovali sme ho, samozrejme trošku s nadsáckou, ale nemôže to byť predzvesť práve odchodu teda Salaha? Takhle, to je jako dobrá otázka. No, jakože, co bych ještě pochválil Liverpool, tak bylo to, že Tottenham s ním dlouho jednal v lednu a přišel Liverpool a za jeden den se ten přestup udělal. Mm. To byla první věc, že za to rychlý jednání bych Liverpool určitě pochválil, protože v létě by o ní byla obrovská bitka o Diaze. Takže za to si Liverpool určitě, nebo respektive vedení Liverpool zaslouží pochvalu. Co se týče jeho výkonnosti, mě baví, za mě je to výborný fotbalista, ale za mě klíčový, proč vlastně přichází. Je to kvůli tomu, aby se dorovnalo City v uvozovkách a byl tam široký kádr ve stylu, že můžeš tam ty hráče rotovat. 6 hráčů na 3 posty. No, 6. 6? Kde je 6? 5, pardon. 5, ne, no. Mm. No a tak to je za mě výborný přestup. Pokud se připravujou na odchod Salaha, tak je to za mě prostě blbost. Nebo ne blbost, jakože stejně by někdo přijít musel, jo? Ale prostě nahradit Salaha, tak ten kluk se z toho zblázní příští rok. Protože pokud Salah odejde, tak média mu dají tu nálepku, že on je náhrada za Salaha a zblázní se z toho podle mě. Mm-hmm. To je prostě ten mediální tlak bude úplně jiný. Teďka sice fanoušci Liverpoolu můžou na Salaha kydat, ale když potřebují dát gola, tak tam je právě on. A Salah ty důležitý zápasy prostě rozhoduje. A nebejt nejenom jeho gólu, ale i jeho jako asistencí, tak to jsme viděli i teďka proti City, tam dá úplně luxusní přihrávku, to bylo v lize. Na Maného. Myslím, že to bylo na gol Maného. To úplně jako to je neuvěřitelný. Ten hráč, jako to je za mě jediný hráč s plus Van Dijkem, který mají naprosto jistý místo v základu, že ten prostě hrát musí vždycky, nebo takhle jediný z té útoční trojce. Těch hráčů tam je víc, Arnold, Robertson a tak. Ale z té útoční trojce je to vždycky Salah a k němu se potom hráči doplní. Takže za mě výborný přestup, hráč skvělej, mě baví a jenom teďka otázka, jak jestli to bylo na rozšíření kádru, v úvozovkách na rozšíření, než by on měl být náhradník, ale rozšíření kvality, a nebo jestli je to příprava právě na možný odchod Salaha. No, myslím, že existuje nějaký scénář, že jednoducho Salah by odišel a místo něho by v úvozovkách přišel iba nějaký další hráč typu, já nevím, Minamino, Origi, ak to mám takto povedať, a právě, že Diaz by ostal tou náhradou, že myslím, že je to skutočne v Liverpoole možné? Tak možný to je určitě, protože když se podíváme na to, jak hospodaří s financema, tak já jsem ani náhodou nečekal, že by měl přijít Diaz. Já jsem čekal, že přijde Diaz, pokud odejde jeden z dvojice Mané, Salah. Mm-hmm. Jo, takže to, že přišel, bylo pro mě velký překvapení a před sezónou bych ti řekl, že tak to nasvědčuje tomu odchodu. No a hele, nevím, to se musíme jako nechat překvapit. Za mě by to byla velká chyba, pokud by odešel Salah, tak musí přijít nějaká náhrada přímá. Nebo prostě hráč na úrovni Žoty a Diaze minimálně. Mm-hmm. Aby tam těch hráčů prostě bylo víc a aby to nestálo jenom na tom Diazovi. Protože já říkám, že teďka ho všichni mají rádi, ale v momentě, kdy přijdou ty zápasy, který Salah nebude rozhodovat a přijde pár remíz, tak on je ten, co si to slízne. A to už bude jiná písnička. S tím samozřejmě já souhlasím, že už by to bylo trošku o jinom. Luky, začnem teda tebou. Ak by si mal usporiadať teda ofenzívne zloženie Liverpoolu, ako by vyzerala tvoja ofenzívna trojica? Tak momentálne je to jasný, Salah, Jota, Mané. Tam bych sa do žiadnych veľkých experimentov jako nepouštěl. Ty hráči spolu hrajú dlouho, sú sehraní a všichni tři mě baví s tím, že samozrejme první náhradník Jota. Takže Peťka Firmino. První náhradník Diaz.
Peťka Firmino. Jo, určitě. Tam zase jako to je za mě taky úplně jednoznačný. No. Mm-hmm. K tomu se tam právě potom aj dostať. Braňo, jako to vidíš ty, tu ofenzivnu trojicu a potom aj těch dvou náhradníků nějako zoradit? Momentálně souhlasím asi s Pražom, že Mané, Jota, Salah je pre mňa tá taká najlepšia trojka. Aj keď v poslednej dobe sa do zostavy, alebo teda do formy dostal Firmino, čo je pre nás super. Diaz je fantastický, čiže my tam máme 5 hráčov, z ktorých môže nastúpiť v podstate hocikto v tomto útoku a nebude to nejak cítiť, že by ten útok bol slabší alebo nejak oslabený. A čo sa týka toho príchodu ešte Diaza, a ja si myslím, že to už je určite príprava na odchod niekoho z toho trojlistka Salah, Mané, Firmino. Mm-hmm. To je bez debaty podľa mňa. Liverpool musel reagovať na tie vlečúce sa rokovania o novom Salahovom kontrakte. A navyše ešte ani Mané v podstate nemá podpísaný kontrakt, ani Firmino nemá podpísaný kontrakt. A o týchto kontraktoch sa vôbec nič nehovorí. Navyše Origi podpísal, tuším, sú také šumy, myslím, že na 99,99% do AC Milano od leta. Čiže ten Diaz bol 100% proste šanca vhodne doplniť kader a Liverpool po ňom išiel. A neviem, asi sa o tom Salahovi ešte budeme ďalej baviť, ale čiže, aby som to uzavrel, pre mňa je to určite už náhrada za jedného z tých troch hráčov, ktorí hrajú dlhodobo v Liverpoolu. Takže myslíte, že jeden proste odíde? Podľa mňa na 90%. A možno určite. Očakávaš potom nejakú posilu typu opäť Diaz, alebo že to proste Liverpool bude opäť ťahať iba s tou takou lepšou štvoricou, ako vlastne ťahali v tejto sezóne, že tam bol Jota, Mané, Salah, Firmino, až potom prišiel ten Diaz. Neočakávam už nejaké veľké posilnenie útoku typu Diaz alebo nejakého svetového hráča. Skôr možno, ako ste hovorili, príde možno hráč za 15-16 miliónov, z ktorého si Klopp vychová proste znova svetového hráča. Čiže sa pre teba skôr Liverpool nesnaží teda dorovnať City v ofenzívnych možnostiach a že sa skôr vráti do tej pozície, že mám 4 pomerne dobrých hráčov všetkých a zvyšok doplním práve tými Minaminami a Origim a teda. Taká to myslím, že bude realita. Ja si myslím, že momentálne máme oveľa lepší útok ako City, ale že od triedu, hej. Ale možnosti má určite je v zálohe, City. Kde, hej. Akože City má koho? Jesusa, Sterlinga, je tam Foden na Grealisha. Napríklad. Foden, hej, no. Ja si myslím, že aj keby odišiel Salah alebo Mané, tak my doplňať nejak extra nebudeme. Máme tam, hovorím, Diaza, Jotu, Kunim, čiže no, za mňa v pohode. Za mňa v pohode, takže ja si nemyslím, že budeme niekoho kupovať a stačí nám to. Marťas, ako to vidíš ty, tá ofenzívna teda trojica tvoja a možno aj s tým odchodom jedného z tej trojice Firmino, Mané, Salah a tým ďalším nákupom? Hele, aktuálně to vidím stejně, takže Mané, Jota a Salah, s tím, že proti City bych možná místo Joty dal Firmina, a proti City teda zrovna konkrétně, a jinak teda takhle, a co se týče toho, jestli to přeznamená nějaký odchod, tak tady jsou vlastně 100% zbraněm, ale rozhodně bych to nesměroval prostě jenom k tomu Salahovi, ten Salah teďka jde nejvíc vidět, nejvíce řeší samozřejmě, protože je prostě v topu. Ale rozhodně to neznamená, že je to kvůli Salahovi, ale je to kvůli tomu, že jeden z těch tří i půjde. A musíme si prostě říct, že jsme to tady i my vyvolávali, že by to chtělo obměnit tu trojici nějakým způsobem a osvěžit to. Tak teď se nemůžeme zlobit, případně jestli se teda někdo zlobí, že se to tak děje, ale jako rozhodně bych teda nešel do Salaha a vyšel pryč, ale Mané nebo Firmino a jeden z nich, takže... Nemyslím si taky, že přijde nějaký velký přestup typu Diaz ještě třeba v létě na tuhle pozici. A kdyby teda odišel nějaký hráč, tak nečakáš nějaký takýto velký nákup teda. Myslím si, že už ne. Jako já k tomu jen doplním, že pokud by to bylo jako směřovaný na to, že odejde Firmino, tak je to úplně v pořádku a nemám s tím problém ani já, ale kdyby to znamenalo odchod Salaha, tak v ten moment bych s tím měl jako velký problém, no. Že to podle mě není dostatečná náhrada prostě. A Maného? Lebo ten tiež môže teoreticky odísť? Jakoby bylo by to asi skousnutelný.
Ale za toho Firmina by mi to prostě dávalo smysl, že bys tam potom měl 4 vyrovnaný hráče a to je podle mě dostatečný. Víš, že toho Firmina, kdyby odešel Firmino, tak to úplně v pohodě, říkám, hele, úplně v klidu, jakoby, z pohledu fanouška Liverpoolu, jakým si něho označil, tak to beru, jakoby, v pohodě. Rozumiem. Samozrejme, ako už povedal Marťas, stále sa teda rieši Mo Salah, nepodpísaný kontrakt, nejaký žiadny výrazný progres nejakého relevantného zdroja som aspoň ja teda nenašiel, možno ma niekto opraví. Salah sa teda vyjadril, stále to platí, že jednoducho už to nie je na ňom, že je to vlastne na klube, čím asi trošku dáva možno najavo, že jednoducho nechce poľaviť v tých svojich nárokoch, možno. V súvislosti to Salahom sa samozrejme hovorí aj o zhoršenej forme v roku 2022. To je asi aj fakt, jednoducho Salah nie je tak produktívny ako v tej prvej sezóne. Čítame, alebo sme svedkami toho, že jednoducho sa trošku ten Salah viacej kritizuje aj. Už sa hovorí o tom, že si tie peniaze nezaslúži, zaslúži. Braňo, ako to vidíš ty? Zaslúži si Salah teraz ten kontrakt, ktorý chce, povedzme tých 400 tisíc, ktoré sa tak často omílali v médiách? Zaprvé nemyslím si, že sa nejak Salah kritizuje, alebo že na ňoho kidá sa fanúšikmi. Podľa mňa mal v kariére, čo je v Liverpoole, pár takých období, že chvíľku nedával góly, ale on sa na hrisku fakt snaží, maximálne bojuje. Vidíme, že dáva fakt gólové nahrávky, ktoré sú rozdielové, čiže akože výkonnostne by som ho fakt nejak neriešil. Je stále vynikajúci a tie góly prídu. Čo sa týka jeho kontraktu, to už je iná pesnička, proste to sú stále všetko šumy, ale akože 450 tisíc mu Liverpool určite nedá. Ako to, že to je na klube, to sú také hlášky, ako keby to bolo na klube, tak klub už dávno s ním kontrakt určite podpíše, pretože fakt Salah sa zaradil medzi podľa mňa top 5 najlepších svetových útočníkov a takíto hráči sa nepúšťajú len tak. Ale proste 450 plus bonusy, ja neviem, čo to je pre Liverpool. To je proste veľa peňazí, narušilo by to celkovo tú platovú hierarchiu v týme a ja si myslím, že ten Salah proste za 450 tisíc libier týždenne, keď mu to nedáme a radšej ho predáme, lebo bude mať brutálnu hodnotu v lete, tak za tie peniaze si vieme kúpiť dvoch výborných útočníkov, ktorí Salaha nahradia. Tým skôr, že Salah už má 30 rokov a fakt, že ten jeho top ešte bude možno 2-3 roky a ja by som mu proste tie peniaze nedal a radšej by som si udržal Maného Firmina, lebo to budú určite menej náročný na plat hráči a Salaha by som speňažil a posilnil kader, to by bolo na prospech Liverpoolu podľa mňa. Určite by som nešiel do toho jeho brutálneho platu. Dostaneme sa k tomu ešte. Ja len tak chcem doplniť, že čo týka tej kritiky, samozrejme to nie je nejaký relevantný zdroj, ale jednoducho len tak si otvoríš stránky Liverpoolu, vieš, komentáre a podobne. Ja viem, že to nie je nejaké akože relevantné a že to nie je nejaká výpovedná hodnota fanúšikov Liverpoolu a nejaké veľké percento, ale jednoducho stačí si otvoriť fakt stránky, skupiny a podobne tieto všetky čety a jednoducho nájdeš tam už také. Čítam veľa diskusí. Hej, a nemám vôbec pocit, že by sa nejak kritizoval. Zase si myslím, že sa vôbec nekritizuje Salah momentálne. Keď už, tak sa kritizuje možno vzhľadom na ten jeho kontrakt, že prečo to ešte stále nepodpísal, ale herne nemám pocit, že by sa Salah nejak kritizoval momentálne vôbec. Hlavne teda na Facebooku čítam hlavne teda tie komenty a tam jednoducho ľudia už píšu, podľa by som dosť húfne správy, že Salah si za toto nezaslúži také peniaze, máme Diaza, soluje nie tímový hráč. A podobne. A to fakt, to nebolo iba jeden koment, ale to už bolo trošku viacej, tak ja len na základe toho som to rozprával. Neviem, ako to vníma Marťas, túto situáciu. Trošku som ti se na tebe nachystal, že ti to trošku tady, ne vyčtu, ale vytknu spíš, že podľa mňa ty zhodne tady to téma, ako kdyby přebral, nebo co ja tak ako sleduju, tak hodne o tom mluvíš a na tom streamu to zaznělo. A já si myslím, že to taky tak není. Jo? Jako určitě to musel vidět, nějak bys to neříkal. Ono to možná vždycky je taková ta užvaná menšina, která tohle říkala vždycky. Tak víš, já to tak ještě možná doplním, že ty jsi možno fanoušek Liverpoolu v nějaké jiné komunitě, alebo jednoducho je to možný, možno vo větší komunitě. Já prostě
nie som v nejakých komunitách Liverpoolu, akože nejak často, že by som sa zapájal do diskusie alebo niečo. A jednoducho prídem niekde alebo čítam niekde a vieš, zbadám to a už viackrát to zbadám po sebe, tak už to za mňa taký ten dojem donechá, že je to tak, vieš. Jo. Ja to len takhle toho rozprávam. Jasný, jasný. Ne, ako ja tomu ako rozumím, ja tomu rozumím. Ono není se čemu divit, ta kritika na to Salaha byla i dřív, protože on prostě on tak hraje, že když jako, když to řeknu, se mu daří, tak si řekneš, je to fakt Bůh, prostě Bůh to předvádí. A když se mu nedaří, tak tě prostě sere, když se na to díváš, jo? Protože vypadá největší chrt, prostě vidíš tisíc možností, kde by přihrál. A on to vždycky furt na sebe. Takže on, a to každá prostě taková hvězda, nebo takový ten hráč trošku bude tím možná rozdělat. Proto, kdyby se takhle nechoval, tak těch gólů nemá pak tolik, jo? Prostě to s ním vždycky jako kdyby, to s tím vždycky souvisí, takže ty komentáře věřím, že tam jsou, podle mě byly vždycky, ale nevidím teďka, že by bylo nějaký prostě větší procent, to nemůže, že by se zvedali davy a spíš jediný, co se vždycky kritizovalo, tak byly nějaký ty vyhlášení tehdy toho jeho agenta vůči tomu jednání, co se týče ty smlouvy, to bylo trošku kritizovaný, ale nemyslím si, že by ho teďka nějak fanoušci prostě. I když je ten Diaz jako kdyby hodně dobře vnímaný, tak si myslím, nebo aspoň z toho mýho okolí to nevypadá, že by každý říkal, jako hele, Salaha můžeme pustit. Diaz ho nahradí. Tam prostě, myslím si, že každý fanoušek Liverpoolu, nebo pořádný fanoušek, nebo, tak si uvědomuje, jakou máme teďka prostě hvězdu v týmu, že za peníze nikdy hvězdu tady v tom Primu my nikdy nekoupíme. To si myslím, že tak prostě je, že kdyby Salah takhle hrál prostě v jiném týmu, tak my nebudeme ten tým, který ho koupí. A proto nás tady ta situace štve, protože se nás pere prostě ten fanoušek, který prostě tuhle hvězdu chce mít, protože ho milujeme, dává góly, je prostě skvělej, ale na druhou stranu zase víme, jak je nastavená ta politika toho týmu. A víme, že když prostě tam ten se bude pohybovat půl míčů, a už teď, když to řeknu nahlas, tak mě to prostě zní strašně směšně na Liverpool, jo? Bohužel tak to je, tak že by se to prostě mohlo zvrhnout a my čeho si považujeme, tak to je toho, jak ten tým teďka funguje, jakou má historii a všechny tady tyhle ty věci, což je, a vždycky by to mělo být, že ten klub je prostě pro to fanouška, jako by měl být důležitější než jeden ten hráč. Takže já bych byl rád, kdyby se to dopadlo tak, že se najde nějaká ta míra, že obě dvě strany budou spokojený. Měl by rozhodně brát nejvíc peněz z týmu, možná i prostě o nějaké jako znatelně více peněz určitě, protože to zaslouží, vykopal si to, není to prostě hráč, který přišel a po roce dostal tady takovouhle smlouvu nebo hnedka ze začátku. Ale je to prostě nepříjemná situace, z kterých pak můžou vznikat tady ty věci, že fanoušci budou nadávat, ale fanoušci budou vždycky nadávat a prostě. Ale může z toho vzniknout například nějaké rozbroje v šatni, jednoducho, proč by Mané následně mal podpísat kontrakt výrazně menší jako Salah. Nehovorím, že Mané bude mať ambíciu dorovnať Salaha, ale jednoducho určitě by si aj on v dalších alebo ďalších hráči, napríklad Trent bude podpisovať môjom o 2 roky kontrakt, prečo by si mal on potom pýtať výrazne menej ako napríklad Salah, keď už Salahovi to boli ochotní dať. Napríklad teda. Jasný, rozbroje v kabíně a podobně. Jo, jde o to, jak to jednání bude probíhat, ale tady prostě, když se dají pak na stůl prostě čísla a celkově, tak prostě nikdo nemůže říct proti Salahovému požadavku na plat prostě ani popel. Jo, to souhlasím. Prostě nikdo. To prostě nikdo. A je pravda, to tady myslím i zmiňoval Braňo, že situace, pokud prostě Salah nepůjde s platem, tak je i pro výhodný si nechat takový hráče, jako je Mané nebo firmy, protože ty naopak, aspoň tak, jak ty zprávy se dostanou ke mně, vypadají, že nejsou, teď to řeknu hnusně jako na prachy, neříkám, že Salah je prostě na prachy, jo, ale tak je to jejich job, prostě každý chce vydělávat co nejvíc peněz. No jasné. Že ti to tak prostě jako ale neřeší, že ty budou víc prostě spokojení s tím, že budou třeba brát, já nevím, třeba 200 tisíc, tak Mané prostě neřekne ani popel. Takže tyhle ty hráče. Na druhé straně si možná ani víc nezaslouží, možná by si zasloužili 250 maximálně. A tam už sa dá nejaký kompromis urobiť, ale Salah, keď sa na to pozrieme, aspoň podľa mňa teda v nejakých svetových meritkách, tak je fakt svetový hráč a jednoducho v iných tímoch by mu to dali. Je to pravda, musíme sa i podívať a ja vím, že ten klub sa na to dívá, pretože i jednání o nejakých 350 na Liverpool proste ako
doposud bylo neslýchaný, jo? I když je to třeba jako míň. Ale musíme se podívat, co ten hráč přináší tomu týmu, kromě toho, co přináší na hřišti. Je to prostě africký hráč, je to muslim, je to nejlepší africký hráč. Já vůbec nemám přehled, jak tyhle ty trhy jsou zajímavý, jestli je to zajímavější než prostě jinak Asie, protože v Asii jsme na tom společně teda z United hodně silní, třeba ten Liverpool je tam hodně jako oblíbený. Nevím, jak tyhle ty trhy jsou zajímavý, ale určitě pokud jsou tyhle ty trhy zajímavý, tady toho arabského, afrického světa, tak jakýho jiného hráče chceš mít prostě v klubu, jo? Salaha. Luky, čo ty a kontrakt pre Salaha? Povedzme tých 400 tisíc teda, alebo 450. Jo, hele, pojďme si říct, že je to nejlepší střelec a zároveň asistent celé ligy. Takže to není jako jenom o gólech, ale on má i víc přihrávek na gól než jako kdokoliv jiný. Je rozdílový nebejt něho, tak Liverpool v žádným případě o titul nebojuje. To tak prostě je. A určitě Firmino, i když je to hezký, skromný kluk, tak by ten titul nevystřílel. Myslím si, že odchod Salaha by Liverpool hodně, hodně bolel. Ale na druhou stranu částečně souhlasím i s klukama, co se týče toho platu, že to může udělat rozbroje do budoucna. O tom, jestli to zaslouží nebo ne, tak tam podle mě není ani moc debat, protože s přihlednutím na platy ostatních hráčů v lize si to jednoznačně zaslouží. Salah je momentálně nejlepší hráč Premier League, ale není ani v top 10 nejlíp placených hráčů. Bůh ví, jak on má plat horší snad jak Martial, ty vole. Nebo něco podobného, jo? Že prostě nemám teďka před sebou tabulku platu, já už to hledám. Ale no, mě by, víš, že i v porovnání třeba s Grealishem, prostě já nevím, kolik má třeba Grealish, jo, ale víš, borec si tam kopal v Aston Villa, teďka v City ani nehraje v základu a ani bych se nedivil, kdyby měl více jak Salah. Plat Salaha je 10 milionů libier, len připomínám, že tolik měl Willian. 10 mal, přesně 10 mal Willian v Arsenale. To je právě, a tohle jsou ty čísla, na který se prostě naráží, že to je skandál. A za mě si Salah nežádá peníze, který by, že bych byl nějak hamou nebo něco podobného. Salah si žádá takový peníze, který si za svý výkony naprosto zaslouží. A za mě si žádá možná méně, než si zaslouží, protože z mýho pohledu by měl být nejlíp placený hráč celé ligy. Protože je nejlepší hráč celé ligy. A to nejenom co se týče gólů, ale i prostě vlivu na hru celého týmu a tím, že strhává ještě pozornost a jako ono si řekne, že Salah sepčí a tak dále, ale jeho non-stop hlídají dva hráči a díky tomu má tolik prostoru Mané se Žotou. Jo? To je taky jako Dali nebo Diaz, když hraje. Takže za mě jako jít do další sezóny se čtveřicí Diaz, Jota, Mané, Firmino, tak se vsadím, že ten titul nebude. Mm-hmm. Jakože, hele, stát se může cokoliv, City může totálně dropnout forma, můžou najednou být úplný tragédii, ale hodně by mě to překvapilo a 100% by Liverpool šel kvalitativně po odchodu Salaha dolů. Na druhou stranu, jo, prostě Já chápu, jak to kluci mysleli, co se týče toho platu, té platové politiky. Nevíme, jak je na tom klub finančně. A to, když se Salahovi dá 400, tak přirozeně zvednou se platy Arnolda a všech těchto klíčových hráčů, který budou podepisovat tu novou smlouvu. A teďka je potřeba si říct, jestli klub je schopný tohle finančně utáhnout. Protože pokud ne, tak ani nemají na výběr a musí ho prodat. Ale po sportovní stránce to bude obrovská, obrovská ztráta a mnohem větší, než si fanoušci Liverpoolu jako uvědomují, protože ono teďka se to říká lehce, když v uvozovkách nemá formu, jo, ale znovu opakuju, že on není jenom nejlepší střelec. A je tu nový Diaz, to by som ještě doplnil, je tu nějaký nový hráč, který jednoducho baví, tak možno aj preto si to ľudia už tak necenia. Niektorí opäť. Jo, a taky ten, víš, že než Diaz dorovná čísla Salaha, tak pokud je vůbec někdy dorovná, že jo? Jasné. Víš, to je jakože hele, já osobně bych byl 100% z pohledu fanouška Liverpoolu, aby Salah zůstal v klubu, z pohledu fanouška United, let's go, ať jde kamkoliv jinam. Já budu hrozně rád, pokud to odejde. Já len tak dodám ty čísla, potom mám ještě nějakou další otázku o Salaha, to bude záverečná. Platy hráčov, hovorím o také možno vtipnejšie mená. John Stones, ktorý podpisoval teda nedávno kontrakt, pred rokom myslím, tak má 13 miliónov, využívam rovnakú stránku, takže rovnaký zdroj, Stones o 3 milióny väčší plat.
Spomínal si Lukity Jacka Grealisha. Ten samozrejme tiež podpisoval nový kontrakt, hej, lebo prestupoval, ale má 15 miliónov, 15,5, áno, to je 300 tisíc libier. Môžeme ísť do United, to bude možno ešte väčšia paródia. Paul Pogba, ktorý vlastne má koľkoročný, štvoročný kontrakt už, áno, ho podpisoval pred 4 rokmi, keď prestupoval, má 15 miliónov, Cavani 13 miliónov ako 34-ročný veterán, Marcus Rashford 10 miliónov a to je prakticky tiež jeho kontrakt, ktorý mu ďalší rok končí, čiže to nie je nejaké nové predĺženie. Harry Maguire 10 miliónov a to je asi tak všetko, možno z tých nových krídelníkov, len pre porovnanie, rovnaký post Jadon Sancho, síce nová posila, ale má 18 miliónov, áno. Takže prakticky Sancho má dvojnásobok skoro ako Mo Salah, takže to trošku možno také porovnanie platov iných tímov s platom, ktorý požaduje Salah, alebo ktorý aktuálne má Salah. Luky, ešte ostanem pri tebe. Vrajím, že jo, a ešte ja k tomu jenom dodám, že ono se může říct, že v United prostě ty prachy lítají tam, kde, jo, prostě, že OK, lítá to sem a tam, ale třeba City prostě nepřeplácí ty hráče. Reálně City prostě nejsou přeplacený a i tak prostě takovej Stones, který je prostě náhradník, tak má 13 milionů. A Grealish, který jasně přišel za velký prachy, ale má o polovinu víc než Salah. Mm-hmm. A to je obrovský rozdíl. To není, že prostě by měl nějak plus minus jako podobně, ale o polovinu víc má ještě. Takže a takovýhle hráčů bychom našli určitě mnohem víc. No. A právě tyto noví hráči, kteří vlastně přišli, či je to Grealish, alebo nový kontrakt pre Stonesa, tak jednoducho udávají potom trendy, čo sa týka tej platovej politiky a ovplyvňujú jednoducho ten svetový trh, rovnako United. Určite. A teďka si vem, kámo, když podepíše Rashford, však ten je napúl v politice a určite nepodepíše znova za 10. Jasné. A to, že ako je hraje špatne, nikto řešiť nebude, ale určite nepodepíše za 10. Budeme sa baviť minimálne o 13 až 15 miliónech. Už len to, že Cavani má 13 a to je vlastne rok starý kontrakt. Jo. A Sancho 18. To je tiež vlastne 3/4 roka starý kontrakt. Čiže jednoducho, hoci United prepláca, alebo možno niektoré iné kluby dávajú väčšie prachy, tak jednoducho udávajú trendy v tých platoch celosvetovo a jednoducho potom tie týmy ostatné sa musia tomu jednoducho prispôsobiť, pretože ku všetkej úcte jednoducho United by ten plat Salahovi dali. To je proste jednoznačne. No, Luky, a možno taká ešte na teba otázka, možno mimo trošku Liverpool, kde si vieš predstaviť Salaha, kde by mohol zamieriť, možno za koľko? Úplne kdekoliv, kámo. No kdekoliv, nie, určite, pretože vieme, že veľa tímov by za neho také peniaze nedali, ani taký plat by mu nedali. Tak jako mě nenapadá moc týmu, který by to jako... Hele, dobrý, pokud se bavíme o těch top týmech, tak prostě Real Madrid, easy. A jako by City, United, ale tam ho neprodají samozřejmě Liverpool, jo. Jako teoreticky kam ho prodají, tak asi Real Madrid nebo Paříž. Mm-hmm. Jo, ale teďka je taky otázka, Salah nechce odcházet z Premier League, jo. A to je taky věc, na kterou bych prostě nezapomínal. A Salah není povinen odcházet. On může dohrát ještě jeden rok a může potom odejít do City. Mhm. Například. Do United asi nepůjde, není Magor, že jo. Ale myslím si, že v City by ho velmi rádi jako přivítali. A pokud mu Liverpool hodí takhle botu, že mu prostě to nedají. Protože ono taky jako Salahovi není už 23, jo. A otázka, kolik si za něj Liverpool bude žádat, protože on bude mít rok do konce smlouvy a nikdo ti nedá 100 míčů za hráče, který mu je 30 a za rok mu končí smlouva. To prostě ani za Salaha nedají. Zvlášť, když moc dobře ví, že mu ty prachy nechtějí dát a můžou si jenom rok počkat. Tak jako, proč by... Nemyslíš, že může platit situace s Hazardem, který to jednoducho nějaký tým dal? Ale zase no Chelsea jasný, Hazarda chcela. To je zase druhá věc. Jedna věc, Chelsea Hazarda chtěla. Druhá věc, Hazard byl asi o 4 roky mladší nebo o 3. Nevím, kolko vlastně ani. No já myslím, že Hazard by byl nějakých 26 asi, ale odhad jakoby. Takže byl o dost mladší a zároveň Chelsea by mu nabídla jakýkoliv prachy, by si Hazard řekl. A to je ale velký rozdíl s tím, že v Liverpoolu mu prostě ty prachy nedá a on klidně může počkat jako do konce smlouvy a odejít potom zadarmo.
Protože za kolik by ho měli jakoby zase Liverpool prodat? Že to je, je to hrozně složitá situace. Jako nechtěl bych být v tomhle případě ve vedení Liverpoolu, protože prodat ho bude úplný skandál. Dát mu velký prachy, tak si vytváříš problémy do budoucna. Je to, je to tohle fakt zapeklitá situace. Už jsme to řešili v tom minulém podcastu a a jako k ničemu novému jsme nedospěli prakticky. Samozřejmě, a dospěli jsme k tomu, že prostě prešel půl rok a stále ten kontrakt nemá. Jo, no situace je furt stejná. Salah je furt nejlepší hráč Premier League a Liverpool furt nemá prachy. Ale ne, tak jako, počkej, to já si myslím, že i kdyby jsme mu to chtěli dát, a jakože ty prachy, který on chce, tak je super mu to dát až takhle ke konci sezóny, protože tady jde vidět, že on o tu sezónu, že on je dobrý i normálně, ale že možná i o tu smlouvu trochu hraje, proto je tak prostě výjimečně ještě víc, jako to by zase třeba tak jako, to, že každý má nějaký páky na to vyjednávání a my, a děláme to tak i u přestupů, že vlastně čekáme do těch závěrečných dnů a natahujeme vlastně tu nabídku a celkově tlačíme vlastně toho oponenta k tomu, aby se mu ztráceli ty možnosti, možnosti prostě se domluvit někde jinde, není vůbec jako kdyby špatný. Mě akorát trošku tady z toho vyzní, jak vy o tom mluvíte, jakože dáváte ten příklad toho City a toho, toho United, jak kdyby oni to dělali dobře a my to děláme jako kdyby špatně, když mu to nechceme dát. Což v globále nepodepsat. My to pozeráme skoro do strany Salaha, jo, víš, že jinde mu to dají. Nepodepsat Salaha je samozřejmě takhle, když se to řekne, jak je to špatně. Ale je dobře Grealishovi dát hnedka tyhle ty prachy prostě ze začátku. Kolikrát se stalo, že, a nemusí to vyhvězda, prostě hráč dostane tyhle ty peníze a pro někoho i to může být motivace hrát si o tu vylepšenou smlouvu. A když Sancho dostane hnedka z fleku prostě takovýhle prachy, vlastně takovýhle plat, nebo mi se říkal přestupový částce, tak pak se může stát to, že prostě nemá jako, vždycky má o co hrát, není to jenom jako o penězích, ale i to je ta věc, že v tom Liverpoolu si ti hráči o ty smlouvy jako kdyby o ty vylepšený kontrakty i hrají. Jo? Že vlastně Salahovi se už jednou smlouva předělávala, bral ještě míň, teď se to postupně navýšilo a ano, já říkám, navýšme mu to znovu, zaslouží si to 100%, o tom tady samozřejmě není žádná diskuze. Jo? Ale to, jak je ten trh nastavený, nebo celkově to prostředí, přece neznamená, že my to musíme dělat stejně. Ano, jsme prostě jiný klub a ano, pokud prostě Salah necouvne z té částky, tak hold, prostě to není hráč pro Liverpool. Jo? Jako, teď jsem to řekl možná takhle jednoduše, sralo by mě to, všechny tady tyhle ty věci, to už jsme tady říkali několikrát, ale prostě takováhle realita, my takovýhle klub nejsme a hold, prostě jsme využili toho Salaha na maximum, toho, to, co nám dal, co si my můžeme dovolit, a teď prostě si ho převezme jiný klub, jo. Ale rozhodně bych to nedal do té situace, jakože to bude prostě průser, nebo že to bude prostě skandál. Nebude to skandál. Myslím, že v očích fanoušků Liverpool to určitě nebude skandál, pokud Salah se nepodepíše. Pokud to bude to, že Salah nebo jeho agent nechtěl prostě podepisovat těch podmínek, na což má samozřejmě právo, jo. To, co jste samozřejmě vyřekli, dává smysl, proč by měl brát někdo víc, než prostě Salah, který je nejlepší v lize. Ale jako skandál to rozhodně brát nebudu, pokud se nepodepíše. Presne tak sa k tomu pripájam, že aj tak rozmýšľam. Salah určite je najlepší hráč ligy, mal by mať možno 450-500 tisíc liber týždeň, keby sme to brali tak hierarchicky a porovnávali to s inými hráčmi, ale Liverpool mu toto proste nedá. A buď Salah nejak zhodnotí aj to, že Liverpool ho vlastne dostal tam, kde je, lebo proste hral v AS Rím, tá jeho kariéra nešla hore, ale skôr by som povedal, že dole. My sme ho vytiahli, my sme ho urobili tým hráčom, akým je. On nám odovzdal svoje, my mu takisto nic nedlžíme. A ja si myslím, že keď nepodpíše za podmienok, ktoré bude vyhovať Liverpoolu, tak proste odíde. A keď nejaký klub za neho nedá v lete adekvátnu sumu, tak proste ostane ešte rok a rok nás ešte bude tešiť a potom odíde zadarmo. Ako by ste sa na to pozerali, keby teda akože v úvodzovkách ste to trošku nadľahčili, keď odíde, ako v úvodzovkách, že jednoducho mu to nedáte. A ako by ste sa napríklad na to pozerali, ak by si teraz Salah vybral tým iný v Premier League, možno práve City. On by v úvodzovkách šiel k tomu vášmu najväčšiemu rivalovi, s ktorým bojujete o titul. Že ako by ste sa na to potom takto pozerali, lebo teraz to povedať, že Salah odíde, je fajn, ale čo keby on v tejto forme fakt išiel do toho City, pretože jednoducho nebol mi ničím viazaný, tam mu to nedali, ide inde, že boli by ste s tým OK? Tak určite by sme neboli OK, ale Liverpool ho určite do City teraz v lete nepustí. Keby ho mali predávať, tak budú ho predávať do inej ligy. Paris Saint-Germain,
tutovka podľa mňa jediná, ktorú by si ho mohli dovoliť. A hovorím, o rok a pol, keď mu skončí zmluva a keď vydrží v Liverpoole dovtedy, keď mu skončí kontrakt, nech už si ide, kde chce. Už podľa mňa už nebude v takej forme a nebude, proste už bude trošku za Zenitom, už tá bude tá jeho forma klesať. A my ho, raz ho musíme nahradiť, čiže nebude do nekonečna v Liverpoole, čiže či ho nahradíme toto leto alebo budúce leto, ja si myslím, že ho nahradíme a budeme to samozrejme mrzieť, lebo je to fakt famózny hráč, ale proste to je život. Hele, Proměním bych tomu přidal krátkou sluchu, pak tě nechám mluvit a rozhodně to nechci, aby to vyznívalo, jako, že tady hážu na ně na sále nějakou špínu, že prostě si ho nevážím a tak. Ale i když se podíval na to, co tady říká Braňo, že jaký Salah hraje fotbal, náročný prostě na dribbling, na běh, celkově na sprinty a rozhodně není žádným tajemstvím, že tihleti hráči po 30 se odcházejí dřív než třeba střelci typu Ronaldo, který prostě bude sypat góly do 40 nebo Lewandowski. Takže i to je prostě nějaký aspekt, na který se můžeme dívat. Samozřejmě Salah je ve skvělé formě fyzicky, jo. Když ho sledujete na Instagramu, ten má tyhle pekáč buchebí rýsovaný, jako neskutečný dříč, všechno tohleto, jo. Vyhýbaj se mu zranění. Ale je tam i ten aspekt, že on za dva roky opravdu bude skvělý, ale už nebude prostě v takovém topu, protože jeho hra je založená, tak se na mě podívejte, jak hra, jo, na rychlosti. Což prostě hráčům odchází po 30. Na druhé straně ale potom je tu Jamie Vardy a tento drtí, už 4 roky se hovorí, že má končík a stále to drtí. A stále je rychlý. No to je jedna věc je Vardy a další věc je i Roncek, že jo? Jako my zapomínáme na to, že Ronckovi jasně, teď mu je 37, tak tam nebude dělat přešlapovačky a nebude si hráče přihazovat jak Neymar na karnevalu. Ale jako Roncek jako taky to měl založený na tom, že dribloval a tak dále. A nebyli jste zrovna vy, kteří vždycky nadávali na Sarího, že dával i Ronska na křídlo? Že to je nesmysl? Jo, ale my jsme na to nadávali jakoby v momentě, kdy Ronaldovi bylo 33 nebo něco takového. 4 už, no asi. No a dobrý, 34 už. Za 2 roky. To je Salahovi za 6 let, ale. Nebo za 5. Tak Salahovi 29, ne? To 30. No, tak za 4 roky, ale furt je to jakože 4 roky a další věc je, že proč on by se potom nemohl posunout jako do středu útoku, protože u Ronaldo to taky bylo takový jako nepředstavitelný, že on prostě vždycky hrál křídlo a potom se mu dojebali kolena, on si tam dojebal koleno někde, myslím, že to bylo na repre, že to prostě přehnal, že chtěl jet na sílu na mistrovství světa a od té doby už nikdy nebyl takový dribler, ale přizpůsobil se a za mě, kdyby jsme se bavili 5 let zpátky, tak s váma asi souhlasím, že prostě po té 30 už půjde dolů, ale za mě ten trend teďka je i takovej, že ty hráči nad 30 úplně v klidu dokážou být výborný. Stačí se pozrieť na troch nejlepších hráčů v tomto roku alebo v této sezóně, Lewandowski, Salah, Benzema. Jo, je to tak. A jasný, jsou jiný. Benzema je jiný než Salah. Lewandowski je taky jiný než Salah, ale Ronaldo byl taky jiný. Jenom se dokázal přizpůsobit. A za mě minimálně, jak to na mě působí, dobrý, jsou to furt jenom sociální sítě a nějaký to veřejný mínění, ale Salah je za mě extrémní profesionál. Že to není žádný Neymar, co tam utíká po karnevalech nebo z hazardy by se dával hamburgery. Jako je to pravda, ale zase teď nechci říkat, že prostě nechci, aby to vypadalo fakt, že na něho tady hážu prostě nějak jako, že ho kritizuju nebo tak, jo. Ale pokud bych si měl na Salahovi najít něco, co mu méně jde, tak je to prostě zakončení, jo. Jako, že on dává mrdu gólu, ale kolik na to potřebuje střelat, vždycky to tak bylo. Samozřejmě, když má formu, tak je to míň, tak co druhá střela to gól, ale že tohle není jeho prostě, není to jeho devíza, jak třeba u Ronaldo. Ale to taky, hele, já nemám přesný čísla, ale vím, že Cavani je braný jako obrovský střelec. Cavani je největší paličancí, co znám. Ale ono to není o tom, že by měli špatný zakončení, ale oni mají výborný výběr místa, takže on se během zápasu dostane do hrozně moc šancí. Teď i Roncek toho spálí hrozně moc. Že Roncek 100% nemá jako nějakou úspěšnost, že když se dostane do šance, že dá jasný gól. Ale on má famózní výběr místa, takže se během zápasu dostane hodněkrát do té šance. A to si myslím, že je se Salahem podobný, že to není úplně o tom, že by to bylo, že dostane se do šance, je jasný, že dá gól, že prostě nemyslím si, že je tam zas až jako takový rozdíl. Hele, třeba se mýlim, ale já nevěřím tomu, že za rok a půl se Salah nějak dramaticky zhorší. To je to, já neříkám. To rozhodně neříkám. A za mě za rok a půl furt může být úplně v klidu nejlepší hráč Premier League. A teď si představte tu situaci, že půjde potom zadarmo někam, že jo? A třeba do toho City.
A nebo v tu chvíli bude v kurzu někdo jiný, já nevím, třeba prostě Chelsea, nebo nevím, no někdo jiný asi těžko, ale jakože, a samozřejmě nemusí chtít, ale on, já vycházím z toho, že Salah řekl, že on nechce odcházet z Premier League. Jo, že to bylo v nějakém rozhovoru, že on jako nechce, tam myslím, že tam vysloveně řekl, že nechce do La Ligy. Nevím, jestli bude chtít do Francie, ale to je, jako už jsou to jako spekulace, jo, ale ta situace potom jako fakt není tak jako jednoduchá, no. Ne, to stoprocentně není jednoduchá a jestli je teda ještě jedna věc, kvůli které může být na Salaha trošku v poslední době, nebo během tady toho vyjednávání kritika, tak to jsou kolika prostě jeho rozhovory, rozhovory jeho agenta, co prostě pouští za informace, protože pamatuju si, a to je teda dřív, tvrdil, že nikdy by prostě do Realu nemohl jít kvůli tomu, co mu udělali jako ve finále. Pak prostě si zavolal na jedný tiskovce španělský novináře a zase něco říkal jinýho o Realu. Teď zase furt říká, jako, že z Liverpoolu nechce odejít. Samozřejmě to nekoresponduje s tím, že nechce vůbec uhnout z těch svých peněz. Jako, já říkám, nedivím se mu, ale pak mě prostě přijde blbý a mám pochopení, že nějakým fanouškům to může vadit, že prostě říká, jak Liverpool prostě nikdy nechce opustit, jak je to jeho prostě sen za to hrát. Ale prostě neustoupí třeba ani o Libru. A říkám, nevidím do těch jednání. Do toho bych se nepouštěl, je to prostě vyjednávání má být tvrdý, každý prostě on chce ty peníze, Liverpool zase chce podepsat za co nejméně peněz, takhle to prostě je. Já budu rád, když se prostě střetnou na nějakým prostě kompromise a tak to dopadne. Samozřejmě nemyslím si, že za dva roky Salah prostě bude ten Hazard prostě v Reálu, to si nemyslím, protože to je prostě fakt jako profík. Nicméně očekávám větší pravděpodobnost, že mu forma bude trošku víc dolů, než kdyby prostě hrál jiný styl fotbalu. Tohle jsem chtěl jenom říct. Může a možno tak, doplním poslední otázku, kolko by teda mohl být ten kompromis. Dajme tomu, uvádzajme, že má těch 200, chce, dajme tomu těch 450, dajme tomu, kolik je pro teba ten kompromis, který by mu podle teba Liverpool byl ochotný dať. Ale pokud mu dají 300 až 350, tak já proti tomu nic nebudu mít a myslím si, že by proti tomu nikdo nic mít neměl z liverpoolské strany, ať z hráčů nebo takhle. 300-350 si myslím, že... Braňo, ty, ako to vidíš? Tých 300-350? Takže je úplně jedno, ako... Ja viem, ale chcem tak... Ten plat 350, hej. Áno, ja si myslím, že ten plat niečo nad 300 tisíc je úplne akceptovateľný. Aj z pohľadu teda klubu, z pohľadu kabíny, aj z pohľadu všetkého teda. Aj výkonov Salaha. Výkonov Salaha asi nie, to miesto, áno, dobre, ochápeme. Áno. Dobre, Luky, ty, keď nejaký kompromis? Lebo vieš, keď sa bavíme o 450 tisíc liber týždenne, to znamená pre Liverpool, keď sa hovorí o 5-ročnom kontrakte, to znamená náklad platový 80 miliónov to liber. To je strašne veľa. Čo... je nonsens. A Salah chce podpísať lifetime kontrakt, čiže je to jeho posledný veľký kontrakt v živote. On nepodpíše Liverpoolu na 2 roky za 450 tisíc, čo by aj to by bol kompromis. Hej. On by chce dlhodobý kontrakt. A na druhej strane súhlasím, že 5-ročný kontrakt Salahovi do 35 na 450 tisíc je úlet. To s tým ne, tak to je blbost. Jako 5-ročný je úplný nesmysl. To je jako pokud by se bavíme o něčem delším jak 3 roky, tak je to blázinec. 3 plus opcia. Ne, on chce 5-ročný kontrakt. On chce 5-ročný kontrakt za 450 tisíc libier, no, podle tak správ. Je tohle pravdivý, tak já bych ho v žádném případě jaký nepodepsal. To jako 5-ročný kontrakt je úplně nesmysl. 3 plus 1 jednoznačně. No jasně, 3 plus 1 dává smysl. 4 kila a 3 plus 1. Souhlasím. Ale zase míň po 4 kila by měl, je podle mě z jeho strany blbost, když v Paříži mu dej klidně prostě 500, úplně v klidu i víc možná. Ale já vrajím o nějakom kompromise, o to jde vrajím o nějakom kompromise, že s kterým by mohli teda souhlasit, jakože s kterým by mu mohlo jakože Liverpool teda dať, hej, maximálně, teda 300-350. Dobré, máme všetko, Luky. Yes, ok, tak jo. Děkujem klukům, že dorazili, děkujem vám, že jste poslouchali. Fandíme United. Vidíme se příště, přesně tak, fandíme United. Politik to rozhodne. A vidíme se s vámi u dalšího podcastu. Mějte se, fajn, ahoj. Čauko. Čau. Ahojte.